Nazdar Piráti. Dnešním hostem podcastu Fairplay Thinker je Honza Landa, trenér thajského boxu. Honza mě vytáhl do Thajska v roce 2010, byla to vlastně moje první tréninková zkušenost s Thajskem. Od té doby jsem tam byl ještě spoustakrát, takže za to jsem mu nesmírně vděčný. A Honza krom toho, že je trenér thajského boxu, tak je takový renesanční člověk. A už mu není úplně 20, ale přesto sportuje na vysokánský úrovni, takže si užijte naše dnešní povídání. Jenda, vítej v dodávce. Nazdar, Jendo. Díky za pozvání. Čau, čau. Jak se máš tady v tom nešťastném období, takovým divným? Hele, já jako nemůžu říct, že úplně třeba pro mě nešťastný je jiný, co jsme asi všichni pocítili, že jo. Jinak samozřejmě zdravím všechny fanoušky bojových sportů a jiných dobrých odstínů života. Tak jo, já nemůžu říct, že to je jako špatný. Samozřejmě nemůžu dělat, že jo, protože jak jsem prostě profi trenér na plný úvazek, takže neboxujem. Ale zase můžu dělat jiné věci. Jsem doma s dětma, že jo, který nechodí do školy, takže trávím hodně času s dětma. Hodně sám trénuju. Mám nějaký klienty na kondici, takže se můžu věnovat jim. Můžu číst, můžu prostě dělat věci, které mám rád, můžu hrát na kytaru, prostě dělat prostě věci jinak, no, takže jako beru to spíš jako příležitost prostě k takovému vybočení, zastavení, nadechnutí, jo. A samozřejmě jako aktivita tam být musí, no, bez toho by to jako nešlo. Jinak se ty věci dopředu kutále nebudou, no. Souhlasím, souhlasím. No a to odechnutí, proč si myslíš, že to neumíme normálně? Protože teďko nám jakoby někdo řekl, nesmíte, a nám vlastně není jako blbý vynechat ty věci, které děláme normálně. Přitom normálně máme jakoby, řeknu vnitřní nárok, nebo měli bychom mít vnitřní nárok na to říct, ale já mám volno. A dělá nám to problém. Čím si myslíš, že to je? No, je to prostě podle mě funguješ v určitých vzorcích, že je to nějaký model, který se kutálí dopředu, v kterým si prostě zatažený. Jo, je poměrně obtížný to, z toho vystoupit, protože ten náš rok má nějaký už rytmus, že jo, ten sport má, máš nějaký, že jo, už tréninkový plán, máš, víš, kdy budou závody, víš, že bude tuto, tamto, to znamená, těch věcí je dneska už tolik, že už to vyžaduje prostě nějaký plánování. No a pokud to chceš dělat, aby to někam spělo, nebo to mělo nějaký výsledky, tak prostě vypadnout z toho jako takhle na dva měsíce, co už, nebo měsíce a půl, co teďkon máme, tak je obtížný, no. A je to taky samozřejmě na osobním rozhodnutí prostě těch lidí se zastavit a třeba říct si, hele, mohl bych to třeba dělat jinak, nebo těžko říct, no. Samozřejmě, když to dostaneš befelem a najednou některé věci dělat nemůžeš, tak se ti to jako rozhoduje poměrně snáš, no. To je pravda. A od toho si jako i dost slibuju, že tady ta stopka spoustu lidí třeba přivede k tomu jako přemýšlet o věcech jiným způsobem, nebo je dělat jinak, nebo jinak jako vnímat hodnotu svého volného času, nebo hodnotu věcí, které dělají, nebo energie, kterou věnujou, komu ji věnujou, jestli to má smysl, začnou vyvažovat, jo. No, si myslím, že to není špatný a že to může vést i k nějakým jakoby třeba širším společenským změnám, kdy ty lidi prostě si dokážou chvilku prostě orazit, odfouknout. No, i když v razy odfouknou, když třeba nemáš práci, tak jako na tebe můžou tlačit zase jiné věci, ale to si myslím, že jaký úplně jako není špatný, že to takový zatřesení prostě náma všema. A že se i ukáže, jakoby, co jako v kom je a že jako ty lidi teď pod tím tlakem trošku začínají třeba komunikovat jinak, než komunikovali předtím a každý se trošku začíná odkopávat, to máš jak v tom fajtu, že jo, yes. Tam taky se za ní neschováš. No a ta doba, jakmile to hrozí, jakoby nějakou v vozovkách krizí nebo to, tak ty lidi začnou se chovat jako jiným způsobem a pro mě třeba docela zajímavý jako to sledovat, já to sleduju hodně. Víš, že jsem homopolitikus, takže třeba tohle to sleduju hodně. A ono to má přesah i do toho sportu, že to jsou všechno spojené nádoby. Jo, to, co říká, že lidi se trošku odkopou tady v tom období, tak spousta lidí nemá čas, že jo, nemůžu chodit běhat, protože mám tohle hodně. A teď ten čas má jako většina lidí, takže jsem zdravý. Přesně jak to s nima zahejbe a jestli fakt teda se do něčeho pustějí, nebo jestli si najdou jinou výmluvu, omluvu pro to, aby no nepustějí, no. Právě. Já si myslím, že to ono, že jak rostou ty Netflixy a všechny tu ty prostě sledovací jary, platformy a tak dále. Jako podle mě ten motor té změny musí být prostě každý člověk jednotlivě sám, jeho nějaký vnitřní puzení prostě se rozhodnout a dělat věci jinak, jo. To, že se změní nižší okolnosti, sice může jakoby napomoct, ale nakonec to rozhodnutí stejně jakoby zůstane na tobě, jo. To znamená, když dáš někomu dvakrát, třikrát tolik volného času
ale jeho život do teďka byl prázdnej, no tak bude jenom prázdnej krát dvě, krát tři, jo. To znamená, bude to víc piva, víc Netflixu, tuto, tamto internetu, jo. Prostě ten čas se nějak zabije, že? Ano, ano. Ale zase pokud má člověka, který je aktivní nebo kreativní, tak prostě si myslím, že z toho může vyrůst zase něco jiného, většího, lepšího, kvalitnějšího. Kamarád trenér Stajska sdílel hlášku nějakou na Instagramu, jakože pokud po této krizi nebudeš mít nějakou novou schopnost, no, tak jsi prostě línej, nechám to, že by měli slovo, jasně, ale jo, rozumím. Prostě jo. Teď máš tu příležitost někam se posunout, ať už je to kterýmkoliv si nechceš, ale jasně. Máš prostě možnost někde šoupnout. No. Jo, to určitě, to souhlasím, no. To souhlasím. Ta doba prostě jak byla rychlá, dynamická, v podstatě jsme byli, že, nebo jsme pořád jako na vrcholu nějakého hospodářského cyklu. Prostě se máme ještě pořád všichni jako strašně dobře. Oni to lidi jako neradí v Čechách slyší, jo. A kolikrát se kroutí, jo. Ale prostě, kdo trošku pocestoval po světě, tak a ty si žil si v Thajsku nějakou dobu, tak to přes, jako všichni víme, že jo. Prostě máme se tady dobře, není důvod brečet a je to prostě jakoby na nás, jo. Takže já třeba od toho státu nechci vůbec nic, jenom prostě chci, aby mi nehází klacky pod nohy a nechá mě fungovat. Takže z toho důvodu prostě to, co se děje, já nevidím jako žádný zásadní, jako žádný zásadní problém, spíš jako příležitost a jako samozřejmě už se těším, až se to zase rozběhne, protože jako těším se na lidi, trénování mám rád, jako je to práce, kterou jsem si vybral a chci dělat dál a chci dělat dobře. No. Narazili na to cestování, já jsem natáčel nějaký kratičký úvod k tomuhle podcastu a říkal jsem, že jsi člověk, který mě vytáhl do Thajska poprvý. Jo, to je pravda, 2010, Ubon. Jo, ano. Ubon a potom Fairtex Pattaya. Jo. Hrozně fajn jako no. Vzpomínky, zážitky, protože v té době to pro mě bylo úplně jako z jiného vesmíru, plus to místo, že v tom Ubonu je prostě super tradiční. No ještě když to vezmeš dneska jakoby s odhledem těch 10 let, kterých už to je, tak zase víš, kam se to jako Thajsko posunulo, kam se ta scéna posunula, že jo, takže když teď, já nevím, spousta lidí jezdí do Tajgru, že jo, vlastně na Phuket nebo tak, tak prostě to je zase i něco jiného. A jako já jsem strašně rád, že jsme ten Ubon zažili, já jsem tam byl vlastně ještě rok potom s druhou ještě partou a to prostě, to bylo fakt dobrý, no, ten spirit, že jo, který to mělo. Dřina prostě, kterou jsem jako nikde jinde asi jako neabsolvoval v takovém jako, jo, to byl prostě průlet hez do kupu, no, to bylo crazy píšu. Úplně. Já nechápu, jak jsme, nebo ty jo, jsi starý fízař, ale jak já jsem mohl prostě tam odběhat ty nesmysly, odskákat na tom švihadle, no, prostě jak je to možný, to, šlo no, to no. Je to, a jsme prostě jako točil se v kruhu, je to prostě fyzický výkon nějakým způsobem samozřejmě jako limitovaný, to připravený být musíš, ale nakonec je to stejně o té hlavě, jo. Když ten výkon narazí na nějaký strop, tak ten strop můžeš probourat jenom tou jako hlavou, no. A byli jsme prostě mladí, neměli jsme žádný otázky a žádný pochybnosti. Aha. A prostě jsme to jako dali, neměli jsme strašný štěstí, že se nikdo nezranil, že? Protože jako když si to se vezmeš nějakého tréninkového hlediska z nějaký zátěže a regenerace, no tak jsme tam šli úplný nesmysly prostě. Přetížení po všech stránkách. Přijel jsi tam a už si byl přetížený a tak. Byl si přetížený až do konce. Tak. Červený od začátku do konce. No ale sám víš, že pak jako z toho, že ten způsob jako toho tréninku v Thajsku takový je, prostě velký tavící kotel, jo. Do kterého všechny naházíš a samozřejmě 90% nich schoří a některé uhlíky tam zůstanou, jo. A z těch pak se vybrousí ty diamanty, no. Jo. No, takže jako Ubon samozřejmě jako super, no. Tak jestli někdo rád se jako jezdí do Thajska, tak určitě doporučím jet jinam taky než na ostrovy, ale jet prostě Bangkok a dál, prostě Isan, to je úplně zase jako věc jiná, jo. Takže má to něco do sebe a umožní to pochopit prostě třeba ten Thai box v takovým prostě plným, v takovým plným rozsahu, nejenom jakoby z té sportovní stránky, jo, bouchneme, kopneme a takhle, ale prostě i to, co je zatím, že to má určitý prostě spirit, že to má určitýho ducha, na což se dneska jako trošku zapomíná. A na to prostě ty destinace od toho moře jsou jako dobrý. No. Ale samozřejmě všichni chápu, že chtějí jet k moři, já taky s lidma jezdím posledních pár let k moři, protože když za to někdo dá obrovský prachy, tak nejenom, že si chce zatrénovat dobře a taky si chce trochu odpočinout a taky prostě si chce trochu povolit, takže jako tomu naprosto rozumím. Ale myslím, že každý, jakoby, kdo má jako seriózní zájem o ten Thai box, tak by nějaký takovýhle kemp měl jako navštívit někde v tom vnitrozemí a zase porovnat si
jak se cvičí tam, no. Vždycky to bude těžký, to je jasný, to víme. Bude to hrozně těžký. No, bude hrozně těžký. A se třeba majitel Ole Laursen, který jakoby byl šampion, nebo šampion nebyl, ale zápasil K1 Max, zápas na Králových Narozkách, prostě výborný světový zápasník. Van FC, že jo. Van FC a prostě trénoval v těch podmínkách pod jakoby tímhletím, samozřejmě trošku po svým. Ale dá se to prostě i s tímhle tréninkem dostáhnout strašně daleko. Hele, no, protože dneska už jako všichni ulítáváme na tom, že to musí být dokonalý po všech stránkách, musíš mít poslední roller, aby se s každým tréninkem připravil. A není to úplně pravda. Hele, není. Já jako taky osciluju mezi dvouma tady těma jako polohama, protože hodně, hodně věřím na takový ten jako základní trénink, jo, že prostě jo, těžký a hodně a fíza a lapy a klinčů hodně a všechno těžký a tak dále, protože prostě to je, jako funguje to, jo. Víš třeba, že přijdeš do Tajska v kempu a leží tam kettlebell a tuto, tamto, všechno tam je. Jo, a když se zeptáš Tajců, jako jestli to používají, tak že to nepoužívají, že to tam kvůli bílým, že to chtějí bílý, že jo. Ale bílý to pak už taky nepoužívají, protože když prostě půl hodiny klinčuješ, tak už jako nebudeš, jo. Jo, takže samozřejmě jako proti pokroku nejsem, když prostě někdo profík a trénuje 12x, 14x v týdnu, tak jako samozřejmě nějaká síla to mi musí a tak dále, už to musí mít hlavu a patu, ale prostě amatér, pokud prostě trénuje 5x týdně hobík, tak jako by měl prostě 4x v týdnu měl boxovat, že jo? Nebo, jo, ale když pak má někdo jako 5 tréninkových jednotek a z toho jde 2x prostě posilovnu a jednou jde TRX a jednou jde tuto a jednou týdně boxuje, no tak jako to úplně jako pro mě třeba smysl nedává, jo? Takže třeba ten tajský trénink prostě stojí na těch jednoduchých principech, na těch pilotech, že jo, prostě kondice, základ všeho, prostě bez kondice nejde nic, že jo. Furt se běhá, tuto, tamto, dlouhý švihadla, dlouhý všechno, dlouhý kola, dlouhý těžký lapy, jo. To znamená, je tam prostě hrubá fíza a ta specializace, že jo, kterou děláš na lapách, kterou děláš v lehkých, že jo, tajských sparingách, což třeba já mám hrozně rád, ale bohužel z nějakého důvodu ještě v Čechách prostě to nějak úplně nezakořenilo, že tady se všichni furt řežou. Jo, ale prostě jako, když si uvědomím, jako, když se chci zlepšovat, tak musím být především zdravý, že jo? Jo. Když si chci něco vyzkoušet, tak jako není dobrý, když prostě každý sparring ležím na zemi, jo. Jako, jaká je životnost takového člověka, když ho chceš vychovávat, chceš třeba, víš, že potřebuje 5 let minimálně růst, aby jako se někam dostal, jo. Takže to třeba se mi v Tajsku hrozně líbí, že lidi opravdu dokážou ty své ega potlačit a dokážou opravdu jako třeba spádovat tak, aby se jako nezranili. Jo. Do té doby, než ti tam přijde Rusák namotivovaný, nebo nějaký kluk arabská, že jo, a už to jede, padne jedna, padne druhá, a pak, jo, tak tady ty se tam můžou držet provazu a no, too hard, only sparring, light sparring, jo, ale nic, už ta věc jede, že jo, a tak dále. A je to zase o nějaký jako vnitřní vyspělosti jakoby těch lidí, kterou třeba ty Tajci jakoby mají odmala, že to budujou. Kdežto tady třeba z mýho pohledu se příliš jako brzo jede jakoby na bomby a hrozně špatně se pak z toho jde jako zpátky, jo, pak musíš projít spoustu jakoby let tréninku, aby si se uvolnil, aby prostě trošku si se sklidnil, aby opravdu jako si nemusel tak tlačit na pilu, jo. Všude, kde jsem byl a kde byli jakoby nějaký třeba jako fakt profíci nebo tohle, nebo Tajci špičkoví, tak prostě jako nemají zapotřebí, jo. Pak na lapách mi ukaž, jak jsi tvrdý. Já s tím hrozně souhlasím, jako já mám pocit, že s tím volným sparingem to dělím na začátku, když se vlastně oba dva hodně bojí, tak jedou volně, jo. Pak jim to začne trošku jít, jednomu trošku víc, takže ho začne třískat a hrozně si to užívá. A pak teda dospěje k tomu, že vlastně, hele, tady se moc nenaučím, potřebuju prostě zvolnit a chodit si vychytávačky. Podle mě větší část těch sparingů by měla být právě takhle hravá, potřebuješ jednou za čas si dát do držky, to je, já s tím jsem věřil, ale tahle ta volná hra je hrozně důležitá. To je i jakoby o prostě fázování té přípravy, že jo, tak když prostě máš 2-3 měsíční přípravu a začneš se hned od začátku prostě štípat, no tak jako seš na nejlepší cestě se jako buď zranit, anebo minimálně nezregenerovat. Yes. Jo. A jako víme, že se lepšíš v regeneraci, že jo, to znamená, když máš rozkopaný nohy, když seš prostě dobitej každý den, tak jako, jako jakým způsobem a kam se chceš jako zlepšovat, jo, to je věc jedna. Druhá věc je pak ta psychika, že jo, že prostě pokud tohle budeš dělat nějakou dobu, tak že jo, syndrom skleněná brada a zdar, jo, to známe kluky, který byli strašně tvrdý a nesmrtelný a najednou přišel den, jo, a cvak. Jo, a kouzlo zmizelo. Jo. Nehledě na to, že jako já furt se na to dívám z hlediska sportovce a myslím si, že by tě to mělo, že ten sport by tě měl kultivovat a měl by hlavně jako přispívat k tomu, aby si byl zdravý, silný, zdravý,
zdravě sebevědomý, pokorný a tak, jo. To znamená, je to prostě, je to zase věc, která by tě měla nějakým způsobem kultivovat. Jo, a pokud prostě se ty kluci začnou prostě v 18, 17 nebo ještě dřív prostě jako tvrdě štípat a jako soutěžit o tom, kdo toho dřív vypne a kdo je tvrdší a pak se ohánět jako pěstma na ulici, no tak samozřejmě to vůbec není to třeba, jako co já učím nebo prostě o co mě jde. Jo. Teď samozřejmě začnou ještě kámoši plácat po zádech a tak dále. A tím jako je průšvih dokonán. Ano, ano. V dnešní době ještě s telefonama všichni si ještě natočí, no, že někdo někoho kopne. Jo, jasně. A zase jakoby porovnáno třeba s tím Tajskem, tak víš, že tam kluci jsou strašný sekery, prostě skončí trénink, vezmou si fotbalový dres, přes to taštičku z Hello Kitty, jo. Ulíznou si patku, v životě bys to jako do kluka neřekl. No, nemá zapotřebí, jo, jako je silný, tak nemá zapotřebí chodit s rukama v pěst a v triku od krve a tak. No, tyhle ten proces je většinou jakoby projev nějaký slabší osobnosti, který si tím něco chviličku dohrává. Když to dopadne dobře, jak mu to dojde a posune se. Pravda je, že tu ty lidi většinou v té dřině tak dlouho, jako dlouho nevydrží, jo, že prostě, on je to dobrý filtr, jo, protože ten trénink, když má nějakou kontinuitu a trvá nějakou dobu, a už prostě pak máš nastoupit do zápasu a máš nastoupit do lepšího zápasu a do turnaje a do mezinárodní turnaje a na republiku a dál, tak už to na tebe klade čím dál tím prostě větší a větší požadavky jak na tu fyzickou a tu technickou přípravu, tak i jakoby na to, aby si se mentálně začal trošku srovnávat. A je tam samozřejmě role toho trenéra, který by měl být nějaký tvůj mentor a trošku tě korigovat. Jo. To prostě si myslím, že je hrozně důležitý. Jako nenechat ty kluky prostě jako pustnout a když se někde něco děje, tak nad tím nezavírat oči, což třeba jako já konkrétně, když bych se dozvěděl, že se mi někdo rve jako z kluků venku, tak prostě bohužel já někoho člověka trénovat nebudu, jo, nebo trénovat nechci, protože u mě trénuje jako trošku jiný druh lidí, tak ať se vyřádí na tréninku, ať ukáže prostě jako v zápase, co v něm je. Pak je to jako v pořádku, no. Tak. Tak, úplně vidíš z Ubonu, jakou jsme udělali odbočku. Smyčku. No a po Ubonu byly ještě Filipíny. Filipíny, wow, to bylo super. A Filipíny s Jindou, který tam, nevím, co se stalo, ale měl takovouhle ruku. Hele, asi mě Filipínci říkali, že mě kous nějaký pavouk noci. Natekla mi... V té bambusové chajdě je rozmožný. V bambusové chajdě, kde nám krysy veď lezly po střeše. Aha. Nicméně natekla mi ruka, že jsem jí měl jako takovou epesní malou lapu. No a teď, že jo, tam jako s nějakou nemocnicí to nebyla žádná hitparáda, dva dny lodí vejt někam. Tak, přesně, na tom ostrově ani nebyla. Takže jsme udělali nějaký telemost, že jo, do toho, do Čech. Naštěstí měl Alan sebou nějaký antibiotika, že jo, tak jsme to nějak jako poskládali, dali jsme nějaký antibiotika a dělali jsme velký přání, aby to stačilo, no. A stačilo. A klaplo to. No, za dva dny jsem měl zase lidskou ruku a třetí den jsem už mohl zase platit. Takže dobrý. Filipíny super, no. Hele, Filipíny, než jsme tam jeli, tak já jsem měl takový trošku, jako takový despekt k tomu jejich jako bigotnímu katolicismu. Nicméně jsem byl hrozně jako mile překvapený, jakým způsobem tam ty lidi jako dokážou skromně žít a fungovat. Samozřejmě jako boxing super, že jo? O tom žádná, všem to říkám, jestli chcete zlepšovat box, teď boxu, na Filipíny. Boxu, je to na Filipíny, prostě. Ale to bylo fakt prima. Rakosovej gym taky, že jo, od Oleho. No, pár zajímavých lidí jsme tam taky potkali, zamakalo se dobře, jako velice rád na to vzpomínám. Akorát, když mi řekneš Filipíny a naskočí mi ta cesta, tak to bylo fakt jako, to bylo masakr. To bylo 42 hodin, no, cesta jsme počítali, za chvíli jedno letadlo, druhé letadlo, třetí letadlo, loď, taxík. Katiklán, tohle, to přesuny, tuto, tamto. Pak jsme přijeli a neměli jsme kde bydlet, že jo, protože nějak tam nepřidali informace, takže nám nabízeli ty různý stany nebo bydlení u někoho v obýváku, ne? Jo, přes ulici, jasně. Jak už jsme všichni unavený a neměli jsme skoro ani vzdor jako to odmítnout, to jako bylo taky fajn. No ale nakonec, super vzpomínky, že jo. Každopádně. Alan díky tomu vlastně tam nějak nakonec jakoby zůstal pak v Ubonu, ne? Jo, jako, jo. Že Alan vlastně na to konto, že tam se poznali s Olem, tak vyrazil tady on půl roku taky, no. No jasně, no. Takže už nám zbývá akorát Dánsko, ten Kodáň, kde má Ole nějaký. Já myslím, že to tam má, ne? Já vím, že jsem jako nějaký zkazky, jako že se to připravuje, ale nevím, jestli to vlastně dopadlo, jestli to. No, má tam malý gym v Kodani, no. No, to vím, že jako tam, no. Kodaň je hezký město, ne?
Kodaň je sever dobrý, je fajn. Podívat se na chviličku, je trošku dražší, ale tak nepojedeme na měsíc, ale na týden, za stejný kačky. Ale já byl na Islandu a to už myslím, že po Islandu už mě se překvapí ze Skandinávie. Až tak? Já jsem chtěl se podívat. Ale Island je super, rozhodně to doporučuju, ale nesmí být překvapený, že si dáš v námořnický hospodě polívku a malý pivo s Vikingem a zaplatíš za to 800. Ale každý dobrodružství něco stojí. Jo. A Island nádherný, jako super. A na Islandu se taky dá potrénovat dobře, ne? Ten jo. Ano. To jo. Tam je spousta pěkných věcí, taky se to dá celý vůbec na kole prostě, nebo se tam dá. No dobře, teď pro normální lidi dá se tam půjčit auto, ne? No dá, jsme měli, no, tam je ta Ring Road 1, že okolo celého toho Islandu a asi za 7 nebo 8 dní jsme to objeli a pak jsme si zaběhli v Reykjavíku maraton. Boží prostě, krásné místo. Víš, je tam taková ta historie, že to není otravný, je to takový jako přirozený. Jo, mají ten vztah k přírodě, který třeba pro mě je hrozně takový pěkný, není dogmatický, je prostě přirozený. Je tam čisto, prostě všechno funguje, jo, všude wifi, všude kafe, všude prostě příroda pěkná, koukáš na to, jo, jako moc se mi tam líbilo. A diverzita toho prostředí a té přírody, jo, takže jedeš opravdu půl hodiny, hodinu autem a všechno se prostě mění, jo, najednou prostě hnědý skály, pískový skály, bílý skály, najednou trávy, najednou jo, hory, najednou prostě vodopády, jo, ledovce, fakt jako pěkný, na hodně malém kousku země spousta jako krásných zážitků. To zní výborně, no. Ale nepral jsem se tam, no, tak jako nedokážu posoudit. Ale ten jejich gym jsem tam viděl v tom Reykjavíku jako na videu a vypadá to samozřejmě krásně. No. To vypadá super, no. Tak možná. Mají toho nějakého toho Gunnara, yes. Gunnar Nelson. Gunnar Nelson. Hrozný sympatiák, by the way, to je super, to je jako ten vlastně severan, tichý, moc nemluví. To oni jsou, no. A pak vždycky někoho strašně strašně sekne. Yes. Než úplně zmizíme od toho trénování a tohohle, nemůžu si vzpomenout na jméno. Klučina od tebe zápasil s Valem Konským. Honza Krajíček? Yes. No, yes, yes. To je démon, no. Protože jsem říkal, no, jak jsem se to bavil s Lojzou možná, no. Že každý má v gymu vždycky jednou za čas jednoho takovýhleho prostě. Ne, jednou za čas vždycky tam jednou. Ukazák, který prostě je trošku přeplej. Aha. Je to v podstatě hodnej kluk a strašná sekera. Jo, no. Hele, málo lidí třeba za tebou přijde a řekne ti, že chtějí rovnou jako zápasit a něco vyhrát. Většinou přijdou a řeknou, že by třeba chtěli zkusit trénovat, pak trénujou a pak se dějou ty věci, že jo. No ale Honza Krajíček byl jiný, no. Mě pozval na kafe, na který neměl, takže jsem ho musel zaplatit. A hned mi oznámil, že by se chtěl stát jako mistrem světa a jestli mu s tím pomůžu. Takže to bylo takový antré, že jsem zpozornil. Říkám, jako to není úplně normální. Není úplně standardní antré, to není úplně standardní. No. A Honza prostě byl takový ten zápasník z té staré školy. Nebo jakoby on mladý, že on je jakoby poměrně ještě mladý. Ale prostě měl tu syrovost, ne? Která už dneska se v tom sofistikovaném fightingu jako trošku vytrácí. Jo? Měl takovou velkou dávku té brutální prostě syrovosti v sobě. Měl jako... samozřejmě, jak říkáš, byl trošku přeplej, což vždycky musí být jako každý, kdo chce trochu jako něco dokázat, tak jako ty lokty nějaký mít musí. Ale byl to obrovský dříč, jo? To znamená, jakmile na tom tréninku byl, tak nedělal 100, dělal prostě 120%. Jo? Samozřejmě neměl nějaký jakoby extra talent, jako mají dneska prostě ty mladí kluci, že vidíš, jak krásně prostě jo, vidí, hejbou se a tak dále. To musíš prostě ten dar mít. Ale jakoby z toho, víš, že u nás se běhá, že jo, nahrát točník a tohle z toho, takže tam samozřejmě hned zvracel prostě ještě pod točníkem, nicméně prostě za měsíc už byl mezi první skupinkou a za 3 měsíce už byl mezi úplně prvníma, jo, to znamená, jakoby hodně si toho vydřel, nakonec prostě i vyhrál nějaký placky a v tom, a jemu seděli prostě plný pravidla, jo, on byl opravdu typ jako do plných pravidel, do thaiboxu, to znamená, jak to mohlo být s loktama, tak ano, s loktama, že jo, s Lesákem měli prostě perfektní loktovačku, no a prostě pak se naskytla šance i s Vladem Konským, no tak šel s Vladem Konským nějaký pětikolový fight a nějak na konci 5. kola, tak měl cut, mu to teklo do voka, nic neviděl, takže jsem to musel jakoby stopnout, ale přesně ten typ jakoby člověka, který opravdu má tu syrovost, ten boj mu jakoby chutná, má to rád jako nablízko, jo, jakmile se jako ta výměna začne hořet, tak prostě začne přikládat, jo, samozřejmě fyzicky jako velmi dobře připravený.
což prostě jako je taková mantra, že jo, u mě v gymu prostě jako já nestavím lidi, kteří nemají fízu, prostě ta fíza je jako základ, že jo, jako když ti všechno zklame, tak co ti zůstane, prostě fíza na jakýkoliv úrovni, takže to většinou i ty lidi, kteří nemají toho talentu tolik, tak s tou fízou, když jí mají dobrou, tak jako dokážou třeba dosáhnout poměrně hodně, jo? Jo, ale když tu fízu nemáš a i když máš kouzlo a nemáš prostě jakoby tu fízu, tak je to problém. No. Ale ta fíza je relativně snadná dělat, je, prostě není to jako žádná velká věda, je to o tom dát tomu ten čas, ale tu práci a máš to. Přesně, když někdo přijde, tak jsi schopný během prostě půl roku z ní udělat kondičně prostě terminátora a nepotřebuje k tomu žádný jakoby zásadní talent. Jo, ale prostě aby někdo zápasil jako Sivák prostě nebo George prostě nebo tady, tak to prostě to, už to kouzlo musíš mít. Jo, jo. A to kouzlo prostě na kovadlině neukoveš, nedá se. Jo, ale ta fíza prostě se ti hodí jakoby vždycky, jo. Takže víš, že když na vaku a vytáhl si z Rusáka a říkáš si ty kráso, tak jako co můžeš dělat, no, můžeš ho zkusit přepracovat, že jo, můžeš zkusit prostě jít do bitky, no a těžko ho asi vypinkáš, že jo, tohle, no, ale když tu fízu mít nebudeš a bude statický, no, tak tě rozloží na prvočinitele, že jo, jo, takže jako já na fízu strašně věřím na všech úrovních, jako by zápasení, když je začátečník, tak ji musíš mít, abys vůbec prostě se mohl něco opřít, že jo, prostě cítíš aspoň sílu, že prostě, že v tom zápase vydržíš. A když se začáteční, jak ta fíza zase rychleji šmizí, takže o to větší potřebuješ. Samozřejmě o to větší potřebuješ a když už seš pak jako zkušený borec, tak už jsou taky zkušený všichni, že jo, už jako ten level se pořád posouvá, tak aby ti fungovaly ty věci, jako nějaký timing a nějaká zkušenost a nějaký věci, tak stejně ten motor musíš mít, jo. I když máš krásný jako sofistikovaný auto a už jsou na tom nalepený ty spoilery a tuto, tamto, ale vyndáš z toho ten motor a dáš tam, já nevím, 1-2 ATP, tak ta věc stejně prostě jako by nepojede. Jo. Hovno to pojede. No, to prostě pojede, prostě jo. Takže, jo, takže kolikrát prostě lidi jako nad tím ohrnují nos a říkají, no tuto, tamto, prostě tohle, ale prostě jako tu fízu mít jako by musíš, jo. Všude, kde jsme byli, že ať jsme trénovali v Tajsku, nebo s Bělorusama, nebo na Filipínách, nebo tohle, tak prostě ta fíza se tam jako jede a i ty nejlepší samozřejmě jedou, jo. Podívej se na Tomáše Hrona, že jo. Jo, prostě tak strašnou dobu držet tak jako skvělou výkonnost. No a z jeho vůbec jako velikostí a věkem, jeho velikostí, že jo, prostě super, jo, Tomáš prostě jako je neskutečný, jo, a Kriklu, že jo, rozložil taky prostě díky tomu tempu obrovskému, kterýmu není jako nikdo schopný jako čelit, jo, když to na tebe prostě pořád padá, nestačí se nic připravit, o něčemu tam vlézt, hrozně jakoby obtížný, jo, takže... A to měli podle mě skoro všichni lidi od Karla Kajzera, no, jasně, tak Karel cyklista, že jo, myslím, takže že... prostě... Favoritu Brno. Vždycky, no, vždycky od něj byli vždycky strašný sekery na fízu. No, jo. A o tom to je, protože na tom topu pak už ty lidi jsou jakoby velmi jakoby podobný. Že jo? A najednou, když máš trošku jakoby power navíc a můžeš na ten plyn ještě trošku přišlápnout, no, tak je to výhoda. No. A samozřejmě jako, dá se to dělat i jinak. Že jo? Pak jsou lidi jako George, že jo? Prostě já jsem tam byl teďko na té gale, kde trefil toho Barteka. No. Tyjo, jakože prostě... To bylo strašidelné. 25 let jako koukám na zápasy, ale tohle jako úplně mi zatrnulo, ne. Říkám, to je prostě hrozný, jo. Přitom to všichni ví, že jo, ví to prostě, co mají hlídat, že mají hlídat otočku, backkick a pravý nebo levej hák, myslím, že hodně George dává, že to natajmuje, že je uspí, že jo, je uspí, ten jeho rytmus, všichni to znají a stejně to prostě jako trefí, jo, takže... To je jako v vozovkách nespravedlivý, že tohle to nikdy nenapracuješ, prostě nemůžeš, jo. Prostě on má takový dar, jo, nějaký ideomotorický trénink, jestli dělá nebo tuto, prostě musí to sednout, no. Proto jako když kolikrát, ono je to populární, jako by říkat, že se to dá, že tou dřinou prostě jako přetlačíš ten talent, ale já si myslím, že na tom topu to prostě není pravda. Jo. Tam už musí být kombinace obou faktorů. No tam už samozřejmě všichni mají všechno, ale ty nejlepší mají navíc ještě prostě to kouzlo, který si myslím, že opravdu nemůžeš jako vytrénovat, a jestli budeš trénovat 20, 30 nebo 40 hodin, tak opravdu to jsou lidi, kteří jako mrakošlap od nás, že jo, prostě bohémové, kteří prostě se projedou na skateu, že jo, zajdou si na koncert, prostě daj si tady láhev vína, tuto tamto, zahraju si nějakou počítačovou hru. No a pak tam vleze prostě a cvak, pingo, trada. Samozřejmě, že trénujou hodně. Jasný. Ale prostě mají ten rozdílový parametr, který ty ostatní prostě nikdy mít nebudou. Jo?
A třeba moje zkušenost je, že když tady ty lidi nějakým způsobem jako víc zatížíš, tak to kouzlo začne prostě mizet. Jo? Oni potřebují svůj rytmus, oni potřebují jenom, abys tam trošku jako tou lucernou přisvítil, jo? A to jim úplně stačí. A jak je toho moc, se jim to začne, tak za prvé to přestává bavit, jo? Protože tady ty ultratalenti prostě opravdu musí na to mít jako čas, musí na to mít chuť na ten trénink, jo? Jo? Takový drobnosti, na který jako normální člověk neuvažuje, prostě mám trénink, musím ho udělat. Udělám ho co nejlíp prostě, jo? Ale třeba u tady těch lidí je lepší, když vidí, že se kroutí, tak je prostě třeba stáhnout a poslali tam zítra, jo? Možná vůbec, no. Takže no Rakouš, no. My jsme se byli teď projezd na kole, jeli jsme 240 km, dojedeme domů a on si přidal ještě 80, ne? Takže super tíha. No právě, a teďka mi prozrať, no. Co těm lidem ty sypeš do pití nebo do čaje, že tam prostě máte všichni takovýhle, jako, nebo to nemůže být ani jako nějaký jako doping, to musí být nějaký připínač do hlavy prostě, protože od tebe fakt jako spousta lidí zaběhla, no. Půlmaratony, maratony, no. Už nějaký triatlony se jeli. No. To by se ještě dostaneme, jsi úplně jako extrém v tomhle, ale i spoustu lidí si stáhnou tady na tu jakoby vlnu. Nějak se ti to daří. Čím to je? Hele, je to tím, že jak jsem říkal, no, na té kondici, já jsem vždycky ten gym jsem prostě na té kondici stavil, jo. Tak já jsem vždycky tak jako trošku pobíhal nebo tuto, ale prostě v tu kondici jakoby věřím a věřím taky v to, že když ti někdo řekne, že to nejde a ty mu ukážeš, že to jde, tak hodně špatně se to jakoby odmítá, jo. Když samozřejmě jako je mi 44 a spousta těch kluků třeba už jako je rychlejších jako mi než já nebo tohle, ale jako půlmaraton má u nás skoro úplně každý, že jo, půlka lidí má maraton a teď jsem googloval a myslím, že to je jako taková světová rarita, kterou máme, kterou jako jsem nikde jinde nenašel, že máme 3 lidi v gymu, kteří měli zároveň zápas v ringu, 2 z toho profi, a zároveň všichni 3 mají Ironmana pod 13 hodin. Jo, což jsem jako nikdy jako nenašel. No. Ale myslím si, že to je dobrý, protože i každý tady ten závod je prostě v podstatě zápas. Po každý je to kompetitivní, že jo, je to prostě závod, jsou tam lidi, chceš být lepší než oni. Po každý to bolí, protože prostě od půlmaratonu nahoru už to bolí. Mě bolel i ten půlmaraton. No, i rychlej půlmaraton samozřejmě bolí. A nebyl rychlej, stejně to je, bolel. No, to nevadí, ale záleží. Ne, jasný, je to hodně i o pokoře, když se tam začne přebíhat tlustá kopretina s telefonem na ruce, tak samozřejmě taky si tam jako vypiješ nebo sníš hořkou pilulku. A čím se tam jako ta úroveň pak zvedá, tak jako ty překvapení, jako to jako koukáš kolikrát, co jako za lidi tě sekne. To je teda dobrý, no, ale říkám, no, jakoby já se snažím, aby ty lidi kromě, protože já vždycky, když dostanu člověka, tak samozřejmě hned přemýšlím, jak by mohl zápasit. Jo. Já vždycky chtěl vychovávat zápasníky, jo, 25 let prostě ten, co ten klub funguje, tak vždycky prostě jsme zápasili, všech 25 sezón jsme odbouchali, vždycky jsme měli aspoň mistra republiky každý rok. To znamená, já to člověka dostanu a už to takhle ze všech stran prohlížím a koukám, kde bych to mohl podchytit, jak by to šlo. Samozřejmě málo kdo jako by ti řekne, že by chtěl zápasit, když přijde do gymu, jo? Tak ho necháš chvilku odležet a pomaloučku jako by k tomu dojdeš, jo. A tedy ty věci jako že si zaběhne první desítku, že si zaběhne půlmaraton, jo, že předběhne spoustu lidí, kteří mají velký svaly a barevné čelenky, predátory, tuto protože tamto. Čím je větší, tím víc brečí. Jo. A to samozřejmě buduje nějakou vnitřní důvěru toho člověka, nějakého vnitřního bojovníka, který ho pak přikrmuješ a tohleto, jo, a říká, no já nevím, jestli do toho ringu, jestli tohle, a říkáš, hele, na podzim je maraton, to si může být, hele, dá ten maraton a jako první maraton třeba pro mě, to byl jako hezký pocit, že to je opravdu sportovní výkon už, jo, to už jako musíš na to trénovat, už to bolí, už není otázka, jestli to bude bolet, ale kdy to bude bolet, jo, musí se s tím prostě poprat, jo. No a pak, když ten člověk má třeba tuto za sebou, tak už zase se mu ty lana jako přelejzají trošku jinak, jo. To určitě. No. A hlavně zase z mýho pohledu ten sport má mít nějaký přesah a každá jakoby zápasnická kariéra jednou končí. Ale tu ty kraviny, jo, v té vytrvalosti můžeš dát hrozně dlouho, jo, takže prostě jsou lidi v 65, 60, v 70, jo, vytrvalci, teď co vidím na Ironmanu, prostě co tam lidi předvádí jako v 60 letech, to je prostě neskutečný, jo, takže já taky vždycky jsem byl zaměřený na výsledek, když jsem zápasil, když jsem trénoval lidi a samozřejmě ještě furt se cítím dobře, takže jako nechci stagnovat, tak se chci posouvat a třeba zrovna ten triatlon je jako dobrá platforma pro to, jo, protože zároveň vyčistíš hlavu, zároveň se můžeš zlepšovat, zároveň seš mezi sportákama
a ty sporty jsou si strašně jakoby podobný takovým tím spiritem, jo. Ten, jako ta esence toho boje tam jakoby v tom triatlonu je jako hodně prostě přítomná. Ty lidi jsou fakt jako tvrdý. No. A já jsem si dřív jako myslel, jak jako se v bojovkách strašně maká, což prostě je pravda, jo, neoddiskutovatelně. V bojovkách se prostě maká. Když to prostě srovnám jako s tím triatlonem, už na té hobby úrovni, tak tam se prostě maká ještě podstatně víc. Tak a jenom ten objem toho tréninku, protože potřebuješ tři disciplíny a všechny na nějaký rozumný úrovni. No, tři minimálně, no. Ještě musíš taky trošku posilovat, aby to tělo drželo pohromadě. No. Většině lidí si myslím, že neumí plavat ve finále, protože jasně, když se tomu začne trošku věnovat, tak zjistí, že na základky to nestačí. Ale ono záleží kdo, jo. Samozřejmě. Úplně nejhorší je, když na to, jako, když, jako já, když jsi nedělal nikdy žádný z těch sportů jakoby nějakým způsobem. To znamená, máš největší věru, že jsi plavec, samozřejmě, protože jako já se teď asi 3 roky jako pokouším naučit plavat. Jo, samozřejmě moje dcera už mě dávno jako předplavala. Hezky. No, tak prostě proto se snažím jakoby svoje děti učit tady ty jemné dovednosti co nejdřív. Jo, to znamená různosti atletiky a plavat, aby plavali, aby běhali, aby všechno si ošahali, protože v nějakým pak jako pozdějším věku tady ty jako soft skills jsou poměrně obtížný. A já třeba si jako myslím, že jsem měl poměrně cit na pinkání, ale třeba to plavání, ač si řekne, že to je podobný pohyb, tak jako mi výrazně jako nejde, výrazně. A těch hodin jsem do toho pustil jako fakt hodně. No nicméně jako posunul jsem se, jako, že třeba ty 4 kilometry uplavu a nejsem z toho nějak jakoby zničený, jo. Ale samozřejmě vždycky koukáš jako i dopředu, aby to bylo jako rychlejší a tak dále, no. Zase třeba kolo, jako to mě baví, to mi sedí, protože to jsem objevil nedávno, to jezdím asi 4 roky. No a tak nějak jsem vždycky pobíhal, no. Teď jsem běžel na Maltě 16. maraton, no. S 86 kilama, no. 16. maraton. 16. maraton, no. Před 15 lety jsem měl první, no. Praze. No, to bylo co hezký. No. Já jsem zkoušel loni schodit, že bych třeba, samozřejmě všichni ty kluci mají prostě 75 a 70 kilo na stejné vešce jako já. Aha. Já mám o 10 víc. Jo, takže jsem to zkusil, ale zase prostě mi to nedělalo, dělá mi to problém s lapama, jo, že jsem prostě byl slabý na lapách. Chybí síla potom jako. No, jasně. Jako ta specifická síla, ty jako lapář, protože já lapuju hodně, že jo. Ty jako lapař prostě musíš být mega silnej nahoře i dole a jako když jsem schodil těch 5-7, což se mi teda podařilo, tak ale jsem prostě tu sílu z toho vršku ztratil, no. Takže prostě budu 86 kilovej prostě forever, no. Takže už je tobě ta 1.8 pomaličku popolezla o trošku. Ale já bych ji udělal, jo. Řekni mi. Jasně, že uděláme, ale no, už to není taková ta stalá. Jasně. Mám jako normálně mám 80, 86, 87 kilo, no. Řekni mi, za měsíc máš zápas a udělám 1.8 v pohodě. Když jsi měl zápas poslední bylo s Čurou, jo, tak to bylo 1.8? To byla 8.6, ale 8 byla to 8.6, myslím, ale já měl asi 84, 85 kilo, no, takže asi jako bouchal jsem ze svou váhu. To bylo dobrý, no. Jako třeba Čuru já mám hrozně rád. To je hrozný démon. A vlastně on pak rok později, myslím, porazil zednička, jo, ještě. Takže prostě to je válečník, jako který mu to chutná, no. Takže Čura, no. A to je zase prostě generace, že jo, jakoby, no. Taky je mu 45, no. To mu bude, no. Já vím, že ty jsi s ním šel tenkrát nějaký zápas. Národní pohár. Ty jsi měl stej zápas s ním, nebo tak nějak, nebo on měl stej zápas, no taky oba toho máte mega, no. No, takže jo, jsem tenkrát měl nápad, že pojedu 8-6, že budu jako nabitej. Jo, jsi tam s Vojíkem snad první zápas. S Vojíkem a s ním, ano. A zjistil jsi, že to je trochu jiná váha. Zjistil jsem, že to jako jsou takový jako větší a víc to volí, ale hlavně, že já nejsem velký, ale tlustej, takže jsem se vrátil k té 1.8 tak nějak a bylo. Jo, jasně, tak 1.8, že jo, to je prostě super ideální váha. Já jako třeba rád jako sleduju tady ty váhovky, jo, okolo těch 80 kg, kde je to furt technický, je to furt rychlý, ale zároveň už je to jako, kopita prostě, už je to tvrdý, no. No, takže to je prima, no. Zápasy vůbec jako sleduju rád, mám jako teď prostě, že jo, ty doby těch internetů, tak jako jsou dobrý v tom, jako že aplikace One Championship, která je zdarma a všichni tam pouští zdarma a oni tam staví tak neskutečný fighty, ať už postoje nebo v MMA, to je... Je toho tolik, že musíš trošku filtrovat. Já třeba už jako sleduju, protože ten čas je jakoby omezený, který do toho jakoby můžeš dát, tak už se jakoby vybírám. Spíš sleduju určitý třeba zápasníky nebo nějaký trendy, nebo co se dělá a tak, protože samozřejmě jako všechno se vyvíjí, že jo. Když si vezmu, jak se celá ta věc za 10 let jakoby zrychlila, že jo. No, tam si myslím, že asi je úplně největší jako rozdíl, že jo, v tom pohybu a v té rychlosti.
Jo, že lidi vždycky byli jakoby tvrdý, ale dneska jsou tvrdý, jsou hodně pohybliví, jsou chytrý, jo, ta chytrost se do toho dala, když se třeba koukáš, jo, na toho Petrosena nebo na toho Čingize prostě, nebo třeba Sivák mladý, jak tak jako zápasí, jak je prostě strašně jako vyzrálej na ten věk, ne, jak je mladý, ale už jako je chytrej. To je super, no, takže to jako mě baví sledovat, no. Samozřejmě Tajce prostě sleduju, jo, tam prostě ta chytrost taky je ukrutná, no. One Championship je úplně no. Super platforma podle tak mě. Tak za mě jako je možná sleduju, jako samozřejmě UFC má svoje věci, které chci vidět, ale ten One Championship podle mě, jak se podíváš na vlastně na cokoliv, tak je to vždycky zajímavý. Je to dobrý, přesně tak. I jako z pohledu trenéra, zápasníka a jako běžného diváka si myslím, který chce vidět jako atraktivní fight a nerozumí nějaký zamařeně nebo ho to nebaví jako dlouho sledovat, tak si myslím, že ten zápas jako v tom postoji, v těch malých rukavicích, že prostě je divácky jako hodně atraktivní. No. Tam se neschováš, že ve dvojáku to tak jako nefunguje, to znamená, musí to být aktivní, že? Musí tam být oko, což já mám jako rád, to se mi líbí. Jo, jako dobrý, co se děje jako na té scéně, jako myslím, že to všechno jde to všechno nahoru. Je, jako i v Čechách, i všude, no. Samozřejmě v každá mince má dvě strany, že jo, tak třeba vlastně úplně mi třeba nevyhovuje, že borci, který mají prostě 8 zápasů, tak jo, tak je z nich dělaný prostě jaký hod zboží a jo, zabalený s mašličkou, jo. Když jsme měli 10 zápasů, tak jako já nevím, co, jak ty, ale já jsem seděl u táborového ohně, takhle jsem držel morkovou kost, kterou jsem okusoval a čekal jsem, až od starších dostanu nějaký rady, že jo. Jo, samozřejmě, jako já všem přeju, jako ať se jim daří, ať mají úspěch a tak dále, akorát jakoby tuto je nám nějaký moc instantní, jako někdy je to až jako fakt prostě moc vyumělkovaný a trochu se mi tam ztrácí ten boj, který mě jako zajímá především, jo. To znamená, mě zajímá jako dobrý zápas a úplně bych okolo toho nemusel mít až jako moc toho obalu. To jako občas se jako objevuje, ale jinak samozřejmě prýma, že jo. No a to asi patří, jako lidi chtějí trošku ty příběhy okolo, občas musí trošku přibarvit, aby to teda jako je zajímalo, ale pravda je ta, že dneska má někdo 8 zápasů a je prostě hrdina na půl legenda. A když si vzpomenu pár let zpátky, tak prostě po 40 zápasů to by nikdo ani jako nevěděl, protože prostě co. Ne, tak dneska dnes je jako spousta že jo, lidí, kteří mají prostě desítky, mají kolem stovky zápasů, že jo, prostě někdy třeba tu příležitost jakoby nedostali. To samozřejmě pak už jako koresponduje s tím, že vytváří se že jo, skupiny, které dělají zápasy, které staví různý jako svoje zápasníky, což je samozřejmě v pořádku, že jo, jo, ale je to tak, no je to prostě vývoj, je to potřeba respektovat, no. Včera jsem čet na tom na Oktagonu nějaký chlapec prostě, co má takovou bouchat v té pyramidě, nějaký vyjádření, jak ty tajboxeři jsou statický a že dostanou od pohyblivých MMA strikerů, no, tak jako nedobrý, no, tak asi se kluk se zviditelnil, veď, a teď říkám, teď se modlí, aby nedostal Míšu Krčma. Ale tahle 80-ková pyramida je nebo, fakt přísná. Nebo kde tam je, že jo, tady až Růžička, Krištufek, že jo, no, to jsou, jako, že jo, všechno jako šikovní kluci, jo. Luboš Lesák je tam taky, jo, no, a tak s Lubošem prostě nechceš úplně jako s ním vyměňovat. No, ale Luboš zde zrovna, no, řešil s Čuňou, jsme si jako o něm povídali a to, no, že Luboš prostě to taky, no, to je strom prostě, toho jako praštíš a se toho jako nic moc nestane, no. Přijde teď ti zpátky, toho musíš opravdu jakoby vypnout, no, tak to bude jako extrémně zajímavý. I když si třeba myslím, že Luboš je zrovna typ, který jakoby chodí trochu víc z dvojáků než ty ostatní, jo. A třeba tady Růžička taky chodí jako z dvojáků, i když teďko taky, že se věnuje MMA, tak možná jo, ten striking trošku změnil. No, ale třeba, že jo, jako Michal Krčmář, že jo, opačný gár, takový pohyblivý, takový ten jako Petrosian style, že si povolí, zakontruje, je komplexní, že jo, i v obraně je prostě pozornej, jo. A úplně si nesmyslně zkušený, Michal no, má zápasů strašně, milion. No, a s těžkýma, že jo, soupeřema a tak dále, jako, že jo, s Bělorusama, teďkon s Buakavem a tak dále. Ale, takže jako kluk hodí takovouhle hlášku, tak samozřejmě všichni za to chytli, že to komentují, že já jsem zahraký, protože jakoby to, no, ale jo, tak prýma, no. Takže takhle se dělá dneska ta popularita. Jo, já jsem to pochopil až potom, co jsem to okomentoval, no. Dobrý chlapci, přispěl jsem mu, no. Yes. Ale samozřejmě, to víš, když jsme byli v AKA třeba, že jo, AKA Thailand, že jo, tak bohužel, že jo, s Rusákama jsme se tam museli švíkat s Dagestáncem a prostě ten postoj měli prostě super, že jo. Takový jiný, že jo, prostě byl to takový, jo, trochu byla v tom trochu sandy, trochu boxu, že jo, tohle z toho občas, jo, ale
ale prostě byli dobrý, že jo. Když jsem viděl kopat round kick, tak jsem si říkal, no jako tak, není to třeba úplně round kick, jak by měl vypadat, ale bolí, že jo. Ale strašně bolí. Ale bolí. A proč jsem mu vlastně neuhnul, proč jsem tam no, stál? No jasně. Jsem jo. A když tě Boris trefil přes dvojáka, ty se tam motal jak motýl Emanuel, tak taky třeba říkal, hele, ten úder jako nebyl úplně technický, ale, ale byl to plný vrejle, takže jo. Jo, vůbec ty, že, prostě ty Rusové prostě jsou jako dobrý. No, já nevím, jak ty, já vždycky, když jsem na závodech šel se podívat na pavouk, tak jako bylo mi poměrně jedno, kdo tam bude, ale jako nechtěl jsem mít úplně Rusa nebo Ukrajince, že jo? Jako, no, no, když tam Rus, Ukrajinec, Kazaší taky jako nic no, moc. Jasný. No, Polák jako trošku lepší, ale furt průšvih. Pokud není z Palestry, jo. Jako, jo. Cokoliv na východ je prostě problém, no. No a zase si myslím, že v tom trošku hraje jakoby roli ta, jakoby ta, jakoby ta životní úroveň, jo. Že prostě už se určitě máme tako, tak dobře, že už trošku jakoby jsme v tomhle jako vyměkli. Jo. I před těma 20 lety že jsme si koupili prostě vánočku, sedli jsme do vlaku, jeli jsme do Rakouska na turnaj, půlku vánočky si sněl cestou tam. Tam si dostal většinou, nebo to dali Rakušákovi, že jo. A jel si zpátky a tam si sněl tu druhou půlku té vánočky. Ale byl si spokojený a svítil si jak lampion, že no, to bylo hrozně fajn, no. Oni podle mě taky samozřejmě hrozně těží třeba na ty Rusové nebo ty Ukrajinci a ty Bělorusové z takového toho všeobecného základu. Sportovního, který mají obrovsky silné, ano, a který tady prostě jakoby zoufali chybí, jo. To znamená, když jdeš s Bělorusama a jde se nějaká pohybovka, tak všichni umí prostě kotrmelec, všichni umí rondat, všichni umí hvězdu, některý umí salto, všichni dobře běží stovku, všichni dobře běží čtyřstovku. Když s nima běžíš desítku, tak se podíváš, koho máš dopředu a máš tam Čingize, což bys pochopil, ale máš tam Kriklu, že jo. A to už si řekneš, hele, chlapík že jo, ze 100 kilama a on ti běží pod 5 na kilák, takže, no, jo. Strašně. Takže, jo, ta gymnastika a všechno. A z toho se pak samozřejmě hrozně jakoby dobře roste, jo. Takže obrovská členská základna, že jo, takže to je taky další věc, že prostě... Oni tam mají prostě jako zakořeněný v tom národu, protože bojovali spoustakrát tohleto a mají v té výchově prostě pro ně furt ten jakoby zápasník válečník je jakoby něco, co má hodnotu, že? Jo, u nás je jo, to takový... 100%, jsou vlastně. Ne, jo, až tak, jo, no. Jo. Ty Poláci, že jo, prostě... Ty jak zkusili prostě, jo, jako historicky nebo prostě za té války. Takže prostě s Polákem to bude prostě vždycky vojna, že jo. Vždycky to bude bitva. Ono to v nich je, jo. Je takový to prostě taková ta zabejčenost určitá. Jsou jiný než my, jo. I si myslím, že Slováci jako toho ohně a plamenu tam mají jakoby trošičku víc, jo. Horký hlavy trošku, ale no, jasně, je to tam. Jasně, je to tam, jo. Takže to si myslím, že prostě je důležitý, no, a že zase čím se posouváš už víc na ten východ, tak tam už jakoby hraje, nebo jde do hry určitá jakoby existencionální rovina, to znamená, že už je to živý a že když nevyhraješ, tak tě to bude živit podstatně hůř nebo vůbec, než když vyhraješ, jo, a to je prostě úplně jako jiná motivace. Kdežto tady spousta těch kluků, že jo, který třeba zápasí profi, nebo kdo tady prostě, nebo takhle, profi, co je vůbec jakoby profi, že jo. Je profi, že tě živí zápasení, tak kolik ale takových lidí tady, jako v Čechách je, že jo. A nebo je profi to, že jezdíš profi zápasy, ale k tomu dáváš soukromky, k tomu prostě děláš na dveřích, nebo tuto, tamto, že jo. To je ale úplně jako něco jiného, že jo. To je jiná hra. Ale prostě když pak jako kluci, že jo, v Tajsku se prostě koupou za 5000 bátů a najednou nejsou a máš rozkopaný ruce a máš držet lapy, tak to je jako jaký jiná hra, no. Takže to si myslím, že naše obrovská jednak výhoda, že můžeš dělat sport, jo, můžeš si užívat prostě ten sport, mít z něj radost, protože jakmile se to stane jakoby tvým chlebem a tvojí obživou, tak si myslím, že trošičku to kouzlo musí zmizet, jo, protože tam je prostě ten tlak, jo. Je tam ten tlak. No, takže to jako je velká výhoda, že jo. Proto taky kolikrát, že jo, Tajci kroutí hlavou, prostě proč si letěl přes půlku světa, abys tam dřel dvakrát denně a ještě za to dáš prachy, že jo. Jo. Už si musím uchýt tady kopat fotbal, veď to. Který oni milujou, že jo. Který oni milujou, přesně, oni vyláčený z toho, ale. Takže no. Víš, jaký pro mě to je hrob tam, vidět všechny ty dresy fotbalový. Na tom se shodneme, to je úplně jasný, jo. No, ještě jak jsou ty pohybové přípravy a ty šikovnosti celkový, tak mi přišel na trénink jeden kluk, jestli to může zkusit, říkal, jasný, pohodě, zkoušíme. A první, co mi řekl, já trénuji s Filipem Grznárem. Říkám, super, beza pro tebe, já mám hodně napsaný trénink, říkám, hele, paráda, pojď trénovat. Začali jsme, kotrmelec byl poměrně velký problém, pozadu jsme ho radši vynechali a v tomhle duchu jel celý trénink. A po tréninku říkám, tak co jsi na to říkal?
No, čekal jsem, že to bude trošku víc o bolesti a méně o píze, no, ale no, tak to je taky ono. Teď samozřejmě, jak ta scéna roste, tak roste i to kvorum těch fanoušků, že jo. No, ale samozřejmě konzumují různý obsah, že jo. A ne, asi všichni jdou úplně jako do hloubky. No a já třeba občas jakoby kouknu na nějaký ty fora nebo tuto, moc jako tam moc dlouho být nechci. Ne, ale chci si udělat prostě obrázek, jak se ta věc vyvíjí, protože tu scénu jako sleduju a je to součástí té věci. No a myslím si, že i tohle se jako hodně změnilo, no. Že opravdu dřív to sledovali lidi, kteří samozřejmě nemuseli zápasit, ale třeba na ty akce chodili, nebo si o tom něco přečetli, nebo sledovali nějaký jakoby zápasníky nebo tuto. A nebylo to tak strašně rychlý a instantní. Museli si k tomu sportu vybudovat nějaký jakoby postupný vztah a něco na nich ulpělo, nějaká znalost prostě nebo něco takového. A dneska prostě jak ta doba se samozřejmě strašně zrychluje, tak jako se tak se zrychluje i to fanouškovství. Jo. No, takže no, koupíš tričku a jsi fanoušek, to je hrozně snadný, fanoušek, že jo? No, to je pravda, no, je to tak, no. Na druhou stranu to samozřejmě jakoby živí ty akce a živí to ty kluky, takže jako. Je to samozřejmě jakoby dobře. Ono se tomu asi jakoby nedá vyhnout, když něco jako vyroste a je to velký a ten růst je nějaký jakoby jako rychlej, tak to prostě tak jako je, že jo. Až to tady bude tak dlouho, jako je tady fotbal a hokej, tak si myslím, že se to i jakoby trochu probere a vytříbří. A že to prostě už chytne nějaký příběh ze všim všudy. No není tak dlouho zpátky, co si vylez tričku Tap Out. Jo, a všichni si mysleli, že jsi jako hrozný zabiják, protože máš tričko Tap Out. Teda ty si věděli, těch bylo málo a tak na sebe koukali divně. A to už je out, teď už to moc nejde. To už je out, to už je pryč. Ale principiálně. Dneska máš nějaký takový to tričko a jsi fanoušek MMA a všichni jsou s tím v pohodě. Aha. Což je super, jo, to jsem rád. Ale prostě se to vyvíjí, no. No určitě jakoby to společenské nazírání na ten sport se jakoby změnilo a to je jako hrozně dobře, jo. Že to není tak dávno, že když začínalo UFC, tak prostě tak jako to byla zábava prostě pro primitivy. To si v podstatě nemohl ani nikomu jako ukázat, protože jako to prostě bylo něco nepředstavitelného, jo. Takže to za prvý se jako myslím, že se posunulo jako vnímání násilí ve společnosti, že to, co bylo jako echt násilný před 20 lety, tak už dneska tolik nevadí, jo? Že ty lidi trošku jakoby zhrubli. A že ta jejich jakoby potřeba silného zážitku se odrazila i v tom fightingu, jo. To proto malý rukavice a proto bare knuckles, že jo, a proto barmský box. No, že to znamená, dál, to znamená jako jo, ten dav chce prostě furt jako silnější a silnější podněty. No a samozřejmě se tomu jakoby vychází vstříc, i když třeba zrovna ten bare knuckles, ty boxingy, tak to je věc zase, která se vrací v podstatě úplně jako na začátek, no. Že jo. Jo. A já si myslím, že ta jakoby poptávka po nějakým jakoby tom ryzím boji, který bude jako odproštěný od nějaký jako osobní animozity, jako ryzí boj jako muže proti muži, je věc jako velmi silná, lákavá a divácky atraktivní. Jo. Proto já jako kolikrát se kroutím, když jako tam vidím, jak tam kluci na sebe jsou hustý na vážení a po zápasech, což prostě jako ta agresivita patří do toho zápasu a neměla by být prostě před ním a po něm. Samozřejmě někdy je to součástí, jako když tam kolikrát vidím ty divadelní výstupy, protože jsem z divadelní rodiny, tak trpím, že jo, protože ty seš herec, jo, tohle je kaskadér, tak to víš taky, ne. Prostě vidíš a poznáš, ne? Tak si říkáš kolikrát, jakoby, jako proč, prostě kdyby to šlo i udělat možná trošku třeba jako jinak, ne? Ale zase jsme jako okruhem u toho, že je to v podstatě teď masová zábava, že jo, která má lidi bavit, lidi to baví, jo, hele, tuto, tamto, byla rvačka na tiskovce nebo tohle, jo, ale jako mě to úplně netěší, protože mě by stačil ten esenciální, krásný, pěkný, čistý boj, z kterého já bych měl jakoby radost, no, ale já samozřejmě třeba nejsem úplně cílovka, no. Když jsi zmínil hereckou rodinu, tak jsem si vzpomněl na soustředko, co jsem pořádal kdysi, ty jsi tam byl s náma a byli tam s náma ještě ženský ze Zumbi. Jo, z Vraslavice. Yes, no, yes. A to by se povedlo je nějak nalakovat, že znáš zakladatele Zumbi. Jo, jo, jo. No víš proč? Protože já jsem tenkrát měl, a to si pamatuju naprosto přesně, takový ty duhový elastáky Scramble. Ano, jsem měl Genki Sudo. Ano, Genki Sudo. A samozřejmě, když jdeš v takovýchhle elastákách na oběd, ještě jak do půl těla, protože bylo horko nebo co, tak se nevyhneš zvědavým pohledům a možná i dotazům. No to víš, a to byla voda na můj mlejn. No. Takže jsem mi nakrmil rybízem a udělal jsem ze sebe cvičitele Zumbi. A chvilku to docela i vydrželo, než to někdo propálil. No. Ale jako jo, to si pamatuju, to bylo výborný, fajn. Výborný. To bylo dobrý. No.
No vidíš, a humor to je další věc, esence zápasení je humor, ne? To prostě, to by tam mělo být. Nemůžeš prostě chodit se zatlýma pěstma a ještě dělat tak těžký sport. To je nějaký ventil, to prostě nejde, no, patří. To nejde. Jo, tak si řekl, taková ta jako nějaká nesnesitelná lehkost bytí. Myslím, že k tomu fajtování, vždycky, když si někde v kempech viděl ty kluky, ty sekery, tak když to jako skončilo, tak byli všichni hrozně prostě fajné, většinou naprosto jakoby v pohodě. No, to jako, to mám jako taky rád, no. Jo, rozhodně, já jsem vždycky, když jsem zápasil, tak jsem rád Jelena u sebe, jo. Který vždycky se mě staral ty, nebo Lojza, nebo něco, ale on tam vždycky byl jako takový ten odlehčovací prvek, že prostě byl nějaký ptákoviny, který prostě tě zaměstnali hlavou něčím jiným, než tím stresem ze sportu. A byla sranda, no, což bylo výborný. No a ve finále prostě, jakoby, že, když se bavíme o nějaký úrovni, pak už vyšší toho zápasení, tak prostě ta hlava dělá, že jo, strašně moc. Tam už jsou lidi, kteří umí bouchnout, kopnout, udělat krok zpátky a tak dále. Ale ta hlava pak prostě a to naladění třeba prostě na ten roh nebo na toho trenéra, tak to je prostě klíčový. To si ty disky jako uměl. PlayStation, udělej. To pak je jako hezký, když seš tam jako vzducholoď nad tím bojištěm a prostě ten člověk dělá, co chceš, to je prostě super. No. Ale jako ne každý to dokáže. To už jsme zase u těch jako senzomotorických schopností a u nějaký tý schopnosti reagovat na podnět. Samozřejmě musí se to cvičit, že jo, musíš to ještě domluvený. Ale tak jako to je moc pěkný. Myslím si, že spousta zápasů se pak jako tak dá jakoby vyhrát, že to může být rozdílový prvek toho zápasu, jakoby opravdu jakoby komunikace roh a zápasník. To no. Rozhodně. To není o čem. Proto já třeba jakoby nechodím, když někdo jako prostě někoho odkoučoval, koho já vůbec neznám. Říkám, hele, to prostě je hrozně, to je obrovská zodpovědnost, jo. Já nevím, co ten kluk jako, co má natrénováno, kolik vydrží, jak se chová v tlaku, jo, na jakých funguje prostě principy, jestli mě vůbec bude slyšet a tak dále. Jako můžu já vzít zodpovědnost za to, že tam jako dostane knockout, kdy ho mám stáhnout, kdy ho mám jako poslat dopředu, nevím, jo, to prostě nejde. To není jako, že tam stojíš s kafem a budeš stát, že se přesunu, že o 20 metrů k ringu a budeš stát s kafem u ringu, jenom aby tam jako někdo byl. Že to je jako... To, že i pískám, že jo, a tak dále, takže viděl jsem i ošklivý knockouty, za který mohli kauči, který prostě ve svý píše a egoičnosti tam prostě ten ručník nehodili a toho borce nezachránili, nechali ho tam prostě jako strašně vykoupat, tak to já třeba jako nerad vidím, no, protože vždycky jako jde o zdraví a jako nikdo asi nebude boxovat do 70, že jo, a je potřeba pak jako fungovat v tom normálním životě. A tím jako sport nekončí, že jo, dá si dělat různý kraviny, že jo, koupíš si golfový hole, koupíš si jízdní kolo. Ty golfový hole byly fakt kravina, to kolo tomu tak jako rozumím. Ke golfovým holím já mám hrozně ambivalentní vztah, jo. Ještě před 10 lety, když jsem tu věc viděl, tak jsem měl vyloženě negativní pocity z toho, jo. Aha. Jako neevokovalo to ve mně žádný výkon, žádný sport. Nicméně jak stárneš, tak teď, když ty hole vidím, tak si dokážu představit tam ten čajový domek, kde zastavíš a dáš si to kafe. Ty hezky upravený tratě, okolo kterých já jezdím na kole na Karlštejně a tak dále. A možná, hele, až se potkáme za 10 let, takže že tady před autem bude ležet můj nový bag. Yes. Ne, myslím, že to je jako, že to je dobrý relax, stejně jako ty máš motorku, že jo, nebo to kluci mě. A ty jsi sportovec, že jo, takže víš, jaký je můj vztah k motorkám, že jo. Na motorkách jezdí líní lidi. A nebo lidi, kteří potřebují prostě nějaký jako ventil a únik třeba od toho sportu, což jako mi naprosto zapadá. To je, výborný, no. to je super. No. Takže golfový hole. No. Na motorka tě teda nikdy nelákala? Hele, víš, že když jsem v Tajsku, tak se tam proháním na skutru, to mě jakoby hrozně baví, ale jako si říkám, hele, když mám jezdit 200 km, tak můžu jezdit na kolene, na to nepotřebuju motorku. Yeah. Takže samozřejmě, až mi bude 60 nebo 45, tak si koupím GSO a budu jezdit po Alpách, že jo, třeba. Ale ještě zatím jsem hele k tomu jakoby nedošel, protože ještě furt se cítím jako aktivní, že můžu dělat jako věci jakoby bez toho motoru. No. Až třeba jednoho dne jako přijde den, že se zbudím a ten jako chtíč a ta energie trochu pohasne. A řeknu si, hele, jdu se podívat, jak se hejbou ceny u Royal Enfield. Dobrá volba, by the way. Hele, to má jako taky příběh, tato značka. Hele, jak jsme byli na Filipínách, chodili jsme tam do takové snídárny a tam stál zelený Royal Enfield. A já teďko nedávno jsem nějak brouzdal po internetu a zrovna tady ten stroj na mě vypadl a okamžitě mi to evokovalo. Říkám, hele, Filipíny, homolák, káva, palačinky, Royal Enfield, olive green. Yes. A je to přesně ono. To je posledních pár kusů, kde oni to přestanou vyrábět kvůli emisím, takže kdyby jsi to chtěl, tak jo. Co nejdřív.
Ty krás. A pak staršího, jasně. No, takže tohle no, takže hele, motorka zatím ne, ale mám na sobě, hele, mám na sobě tričko to, tričko Harley Davidson. Pozor. To je. Ale který jsem dostal od svého svěřence po vyhraném zápasu, takže to má zase nebo příběh. Nebo to Jarda Chrz? Ne, to byl Kuba Mencel. Bigfoot. Bigfoot, yes. A samozřejmě šipici od našeho společného kamaráda Roka Kolesára. Peaky Blinders. Ano, máš rád Dropkick Smartface? Tak víš, o čem mluvíme. No, takže... A když na motorku, tak na těch kolech jsi trošku uletěl, co jsem hele, si tak jako všim. To je ono. A italský design a takovýhle věci, to je ten směr nebo jaký ne? Hele, cyklistika je strašně tyba těžký sport. Ono se řekne jakoby jet na kole, jo. Ale jakoby vozit se na kole a trénovat na kole jsou dva naprosto jako rozdílný světy. Jo. To znamená, má to v sobě jakoby ten sport, má to v sobě určitou estetičnost, kterou jakoby já mám rád, že jo, víš, že jsem na kafe, prostě takovýhle věci, no a samozřejmě prostě jako ty italský rámy a tuto a Campagnolo a různě věci, tak jako to se mi prostě líbí, jo. Ta věc je, to kole je v podstatě hrozně jednoduchý, ale dá se na něm jako hrozně jako moc věcí jako vychytat a tak dále, takže když do toho trošku jakoby pronikneš a spadneš, no tak jako je to závislost, no. Jako když jsem si sedl prvně na silničku, tak jsem měl půjčenou, tak za 3 dny jsem šel kupovat svoje kolo, že? Mm-hmm. Jo. Ale chlapec mě varoval, jo. Říkal, hele, jakmile na tohle sedneš, tak už nikdy na bajka prostě zpátky si nesedneš. A měl pravdu, no. A od té doby jezdíš silnici, teda? Už ani bajka nemám, no. Jezdím silnici, mám 2, že jo, mám silnici a mám triatlonový speciál na tu kozu a jako to mě jako vzalo, no. Přitom jako rychlost mě nějak nikdy nic moc neříkala, jo. Jakoby rychlost v autě nebo rychlost na motorce vůbec, ale jako rychlost na tom kole, když propojíš jakoby sebe s tím strojem a dá to ten výkon, to je jako super, no. To je, musím říct, že jako se mi líbí, no. A zase můžeš to dělat poměrně hodně dlouho. Jo, ve spojení ještě s tím jako třeba s tím plaváním, s tím během. Tam je ta komplexnost a to mě jako na tom baví, no. Teď spoustu věcí tam musíš jakoby pořešit. Jo. To není jako třeba, když pinkáš 3x2 minuty nebo 3x3 a uděláš tam nějakou botu. Ještě je furt šance, že to urveš třeba na morál nebo že něco trefíš. Jo. Ale tady prostě, když ten závod trvá 12-13 hodin a uděláš tam prostě 4 chyby a prostě končíš, jo, konec. Že vím, že mám jít 200 W, musím jít ze 100 W, když tam párkrát přestřelím, no tak už nepoběžím. Že? No. Jak slezeš po 180 km z kola a šup, běž maraton, chlapče. To je pro mě nepředstavitelné úplně tohleto. No, tak jako pro mě taky bylo, proto jsem to chtěl hned zkusit samozřejmě, že jo. Jo. No, jako to bylo dobrý, no. Ale pak, když s tebou tou cílovou rovinkou probíhají děti a tohle, tak jako to bylo docela emo, no. Jako ten závěr musí být neskutečný. Já jsem běžel ten podělaný půlmaraton, no. A i to moje doběhnutí, no. Téhle toho strana závodu, tak prostě to byl skvělý zážitek. Já jsem to měl takový spožděný, protože ta příprava byla tak dlouhodobá, byla tak těžká, že já jsem čekal, že to bude obrovský Hollywood, ne? Pak to jako to finál, že to úplně všechno prostě rozsvítí a 20th Century Fox, že tam bude. A ono jako vůbec, jo, protože až do poslední chvíle prostě nevíš, jako, jestli to dáš, jo, jestli se náhodou nevypneš, jestli se něco nestane, prostě furt musíš jako být ve střehu, jo, protože byli lidi, kteří běželi, měli to kilometr do cíle a najednou jsou, jako se vypli, že jo, když je horko nebo tuto, tak já jsem se tak jako maximálně soustředil až na ten závěr, že jsem jako proběh tou bránou a jakoby nic. Tam, jo, jak to? Ty to všechno mělo přece vybuchnout a explodovat. No a pak jako se to samozřejmě začalo postupně všechno uvolňovat. Takový jako zážitek s pozvolným uvolňováním, jo. Několik týdnů, měsíců i do dneška jako má člověk takový jako flashback z té tratě, no ale za 2 měsíce to pojedu znova. Jo, takže vlastně je to... Prostě musíš být hlavou v tom závodě celou dobu prostě, jo. Najedeš do díry na kole, prostě někdo před tebou ztratí bidon, bum, už letíš, nazdar. Dostaneš, někdo tě kopne prostě ve vodě do brady, nazdar, že jo, prostě brejlec ti vykopne, nazdar, strhne ti čip z nohy, nazdar. Tak pak jako děsivý ten objem toho času, který musíš držet to soustředění, no, prostě no, na týmský úrovni. No jasně, a hlavně jako pořád mít nějaký záchytný body. Za 15 minut jim, za 10 minut piju. Když se dvakrát nenapiješ, končíš, jo. Jo, takže jako koukat prostě pomaloučku před sebe. Když si představíš těch 226 km před sebou celý ten závod, že v 7 ráno lezeš do vody, a v 7:30 večer jsem dokončoval, že jo, takže prostě je to celodenní prostě šichta, jo. A to jsem jel na kole 30, že jo, takže jsem se úplně třeba jako nefláchtal, jo. Takže
Je to hodně mi to dalo, jakoby do trenéřiny mi to dalo hodně jako plánování, hodně prostě, že to prostě ty běžci triatleti mají jako hodně vychytaný prostě plánování tréninku. Prostě musíš už plánovat, musíš plánovat dobře, protože když to naplánuješ blbě, tak to buď neuregeneruješ, nebo je toho málo. Jo? Takže pokud trénuješ 5x týdně, tak je to sranda, jo? To se nepřetrénuješ. Ale pokud trénuješ prostě 10x nebo 12x, prostě tak už prostě musíš mít systém, jo? Musíš analyzovat, musíš kvalitně odpočívat, musíš zlepšit všechno okolo. Jo? Jídlo, regeneraci, prostě tohle. Já mám rád třeba docela víno, jo? A já už to třeba 2 měsíce neměl. Protože když si dám malý víno v pátek večer, tak prostě v sobotu to v tom tréninku jako cítím. Hned ráno si s trenérem posíláme tepovky, že jo, prostě křivky, tohle. Že si dáš tu sklenku a ono ti to prostě tu vlnku hodí, že jo. A říkáš si, sakra, tak to je škoda, no tak to si to nedám, no. Yes. Protože když už to dělám, tak jako chci, aby z toho něco jako by bylo, jo? Tak si dám pak. Jo, jsou to jako drobné věci, že jo. No a pak zase se úplně vrátím na začátek, jak jsme se bavili jakoby o těch mých lidech a o té kondici, tak jako věřím tomu, že když lidi vidí, že sám do toho dáváš nějaký úsilí, že si dokážeš odepřít a je ti sakra 44 a máš vlastně jakoby svoji sportovní dráhu za sebou, tak ale sakra by se taky mohli kousnout, když jim je 20, že jo. Takže jako dost blbě se jako za mnou chodí s výmluvama, že ti je 30 a že tvůj život jako skončil, že jo. Mimochodem, já mám třeba jako hrozně dobrou zkušenost právě jako s klukama po 30 i po 40, jo. Jsou většinou lidi, kteří už prostě mají trošku samo sebe vyřešenýho, už ví, co v tom životě chtějí, rozhodli se dělat sport, tak ho prostě dělají, jo. Když to máš prostě kluka, který mu je 18, je jako mega talentovaný, jasně, nebo tohle vyhrává, ale je tam spousta lákadel ještě, který prostě nevokusil a teď samozřejmě si je chce ošahat a některý to semele, některý to nesemele, jo. Ale jako ty kluci přes 30, jasně, víš, že už z nich nebudou žádný prostě jakoby hvězdy. Nicméně prostě mám s tím jako velmi dobrou zkušenost. Hrozně dobře se s nima komunikuje a tak. Na ženský, že to je úplně jako ještě další planeta, že jo, trénink ženských, jo. To prostě je... A já vždycky říkám, že asi nejtěžší trenéřina je dělat děti. To si myslím, že tím by se mělo končit, ne začínat. To je hrozně těžký, hrozně velká zodpovědnost. A myslím, že i trénink ženských je jako je hodně specifický a vyžaduje to i jako specifického člověka. No. Já s tím jako tu zkušenost celkem mám, jsem těch ženských trénoval hodně. Já měl jsem svou dlouhý roky Alu Holou, která byla jedna z nejlepších českých zápasnic a to fungovalo dlouho a dobře. Hele, Ala prostě... Ala je napůl chlap, no. Ne, vůbec. Prostě Ala je strašný jakoby miláček a zároveň čistokrevný prostě predátor, který se pro ten prostě sport narodil. Jo. Prostě když řekneš Ala Hola, tak já vždycky nemůžu říct vůbec prostě jako špatný slovo, půlku špatného slova. Jo. Ala vždycky prostě šlapala, vždycky prostě nikdy jsem od ní neslyšel žádnou výmluvu. Vždycky prostě udělala 100%, ale spíš 120%. Jo. Žádný hysterický výstupy jsem v životě nezažil. Prostě s Alou se dalo perfektně jako komunikovat. Jo. Rovně prostě, tak vůbec jako i ty holky všechny, které jsem trénoval a které něco vyhráli, tak jako hrozně na to vzpomínám, protože ty ženský fakt do toho dokážou dát obrovskou energii, takový obrovský entuziasmus, který u těch chlapů někdy trošku chybí. Jo, takže oni opravdu jako držou, když už jako ženská ti přijde do tělocvičení, že chce boxovat, tak to už není běžný vzorek. To už prostě, jo, musí tam být něco trošku jinak. Když už pak chce zápasit, jo, a přelez jako ty lana do toho ringu, tak to je zase ještě jiný vzorek, jo. To znamená, pracuješ s holkou, která je trošku jiná než ostatní holky, jo. To, určitě. To, je potřeba prostě samozřejmě uvědomit si, že to jsou ženský, že musí trénovat trochu jinak, že tam je trošku jiná ta psychika, že tam je úplně jiná psychika při dělání třeba váhy, že jo. I při té zátěži, já třeba jsem jako nikdy ty holky nenechal, aby je prostě chlapi řezali, nebo jsem to vždycky ve tak, aby prostě nebyly řezaný, to jako jsem nikdy nechtěl, jo, nebo, ale opravdu jakoby, co se týče ženských, tak jako jejich schopnost opravdu trénovat a obětovat se jakoby tomu sportu, jo, když už se to rozhodli dělat, tak to dělali to prostě fakt jako dobře. Jo, samozřejmě nevyhneš se prostě jakoby nějakým chybkám, že z obou stran nebo jaký jako špatný komunikace nebo něco. To je normální, jo, to je normální. A čím jakoby veš ten výkon jde, tak tím kolikrát to jiskření a ty styční plochy tam jsou prostě větší, že jo, to je normální. Kort ještě jakoby když trénuješ ženskou, že jo, to je jasný. Ale jako, když kolikrát někdo říká, jo, že jako ženský prostě tuto, že to v bojovkách nemá rád, tak já jako vůbec prostě to musím jako oponovat, protože ženský jako, nebo aspoň ty, kde já jsem trénoval, já jsem jich trénoval hodně, tak vždycky prostě šlapali, jako co se týče tréninku, tak vůbec jako neřekl půl slova. To jako kdyby takhle šlapali všichni chlapi, tak je se úplně v pořádku.
No, chlapi, nedocházejí nám chlapi ve společnosti? Cítíš jakoby nějakou to je, změnu v tomto? Ale to je docela silný, jaký zajímavý téma. Já si myslím, že ne, ale že se trošku mění jakoby ty role. A i to jakoby vnímání toho chlapství se trošku jakoby mění. Že ty chlapi jsou pod určitým jakoby tlakem, že by si teda jakoby z toho etalonu toho chlapa měli povolit a že by takové mohli si zabrečet a tuto, tamto a tak dále. Jo, podle mě spousta těch lidí je pak zmatená a v podstatě jako neví, co se jakoby od nich chce. Tak co teda mám být? Mám být animální samec, anebo teda mám být citlivý pipísek, jo? Jako, jak co teda mám jako dělat? Mám být teda živitel rodiny, anebo mám být romantický klukský tarout, jo? Nebo jako co, jo? To si myslím, že ta doba navízí tolik jakoby možností a tolik možných jako rolí, že kolikrát se v tom ty lidi ztrácejí. Před stolety to bylo jednoduchý, ne? Měl si pluh, ty si dělal pluhem a žena připravovala snídani a děti se staraly o drůbež. Ideální, že jo? Ale prostě dneska je to jinak. Jde o to, aby se ty lidi v tom zorientovali a zase prostě dělali to, co je baví, nebo prostě to, co přináší nějakým lidem jako užitek. A pak jako nikdo by neměl mít problém s nějakým určováním rolí prostě, no. Ale když samozřejmě jako lidi dřepí na zadku a jako nedělají nic, tak samozřejmě nějaká existenciální nejistota je snadno rozloží na prvočinitele, že jo? Protože věci vznikají z aktivity, ne z pasivity. Nemají se od svého přijít, nikdy nic pořádně neudělali, tak co mají dělat teď, jo? Ono to i trošku jakoby, si myslím, koresponduje s tím, že jako dneska samozřejmě vzdělání se hodně razí dopředu a je to jako dobře. Ale zároveň ten vzdělávací systém chrlí spousty jakoby lidí, kteří mají v podstatě teda forezní nějaký vzdělání, ale nemají reální uplatnění na trhu, že jo? To znamená, když ti pak kluk s maturitou nebo tohle to dělá někde u nějaký jako fakt jako těžce podřadný práce z důvodu, že prostě jako bohužel ten přetlak je na trhu a jinou dělat nemůže, tak to se jaký úplně není dobrý, jo. Takže dneska potřebuješ tesaře, zkus sehnat kvalitního zedníka, jo, zkus sehnat tohle to. Já kolikrát o tom vedu docela jakoby diskuze jako s lidma, kteří říkají, že prostě čím víc jakoby super vzdělaných lidí, jakoby tím líp. A já si myslím, že prostě každý má z té společnosti jakoby svoje místo. A dělat tesaře prostě podle mě není vůbec jako nic špatného. Naopak, jo. Krásná když to práce, budeš dělat dobře, tak jako žádná práce není špatná, když ji jako děláš dobře a někomu přináší jakoby užitek. Jo. Ale když se to pak jako diferencuje, že prostě na jedné straně budeš mít jenom prostě super vzdělaný lidi, pak nebude nic a na druhé straně budou lidi úplně bez vzdělání, tak si myslím, že tak jako úplně není dobře. No. Stejně jako udělat z republiky montovnu. Že? No jasně, jako k tomuhle trošku směřujeme, k tomu velkému rozdílu prostě a je to takový zvláštní, no. Tak ono je to podle mě daný jako historicky tím, že za komára si tady prostě spousta lidí na to vzdělání šáhnout nemohlo, jo. Tak byla po těch 90. byla velká snaha prostě to těm jakoby lidem umožnit, ale podle mě se trošku zapomnělo na to, že jakoby ta společnost je jako prostě více vrstva a vždycky se v ní budou objevovat prostě různý jakoby typy lidí, který mají nějaký jakoby svoje místo. To znamená, naše armáda je plná důstojníků a kdyby tam měli všichni velet, tak naše armáda by měla 2 miliony mužů, že jo. To znamená, tak nějak jakoby, aby to získalo nějaký prostě střed, nějakou prostě rovnováhu, která je dobrá jakoby ve všem, že jo, ve sportě, v životu, v práci a tak dále. Jakmile to je někde nějak vyhrocený, tak to praskne nebo se to ohne. Tomáš, jak promiň, se samurajskýma mečema, že jo, s ocelí prostě, když ta ocel je hodně tvrdá, no tak bude asi dost křehká, že jo. Takže prostě no. Jep. Teď v poslední době jako mám pocit, že i dost lidí okolo mě se začíná jakoby právě vracet k řemeslu nebo jo. Zkoušet sám něco dělat těma rukama. A to je podle mě jako dobrý směr, protože mám být komplexní jako lidská bytost, že jo. Neměl bys být prostě jenom to nebo jenom to, vždycky potřebuješ mít nějakou kombinaci těch věcí. No hlavně to má reálný výsledek, že jo. To znamená, když jako zedník postaví zeď a jde okolo ní za rok, tak řekne, hele, to je prostě, má tam nějakou zpětnou vazbu o tom, co udělal. Když ty vychováš jako kluka a kluk vyhraje placku, tak ty jsi spokojený jak malý myšáček, protože prostě to dalo nějaký úsilí a i když ten kluk prostě pak jde nějakou jinou cestou a tak dále, tak prostě dobrý, ty jsi udělal, co jsi udělat mohl, dosáhli jste nějaký práce, takže nějaká zpětná vazba tam taky je. Jo, ale samozřejmě
dneska je spousta unifikovaných prací spojených jakoby s technologiemi, které ti žádnou zpětnou vazbu nedávají, to znamená nedávají ani možnost nějakého jako vnitřního uspokojení. Proto podle mě lidi se vrací k takovým věcem jako k půdě a k takovýmhle řemeslům a tak dále, protože tam máš prostě nějakou interakci s tou přírodou nebo s něčím prostě, co nakonec má nějaký hmatatelný výsledek. Jo. Jo. Takže je možný jen to, že za 10 let oba budeme okopávat řekvičky a budeme strašně spokojení. No, už jsem viděl i dodávku, ve které si frajeří pěstuju polníček. Ale přesně pěstuju, tohle si normálně dodáváš přímo nějaké takovýhle srandy. A máš to, no. Jo, je, jako, hele, já si z toho často dělám srandu, víš, jako z veganů, z tuto, z tamto, ale prostě jako ten vztah k té půdě to jako smysl dává, jo. Já když jsem v lese, jsem strašně spokojený, že jo, tak já jsem dřív les po skalách, že jo, a třeba se, doufám, že k tomu horozeství se zase třeba v 50, 60 začnu pomalu vracet, to je prostě skvělý, mně stačí v těch horách jenom bejt a jsem naprosto spokojený. To znáš, všechno se stíší. Krása. Jo. Všechno je velký, mocný a ty jsi jo, tam nic, jo, to je super. Jo. To jako naučí to lidi trpělivosti a pokoře. Jo. Do hor bych každýho jako poslal. Víš, že jsem tam hned vzal ženu, než jsem si ji vzal, tak hned jsme šli do hor. No. Správně, to ti dá odpověď na spoustu, jakoby, spoustu otázek. No. No, ale jo, jako... Já si myslím, že tady ta doba, jakoby, která je hodně jakoby technická nebo jako digitální, takže narazí na nějaký jakoby strop a že jako přijde k nějaký návrat určitý normálnosti, jo, k nějakým prostě k nějakým věcem, které tady vždycky byly a na které se třeba teď trochu jakoby zapomnělo, jo, víc prostě jakoby vztah k nějaký k rodině, a k nějakým prostě jako tradici v takovým jakoby v tom dobrým vlasteneckým slova smyslu, jo. Já jako žádný moc nacionalismus jako nepodporuju, není mi to úplně blízký. Ale jako tady ty věci si začneš uvědomovat, aspoň jsem si začal uvědomovat takhle po té 40, jo, že prostě, že máš tu rodinu, kde seš prostě zakotvený, že prostě, jo, jako rád jedeš se nad těma lidma podívat, že prostě seš rád prostě s těma dětma, jo, jak jim to jde, jak prostě se zlepšujou, jo, prostě to prochází s nima, jo, což prostě je věc, kterou si myslím třeba ve 20 vůbec nemá šanci, nebo ještě třeba ve 30 jako pobrat, že to má všechno jakoby svůj vývoj. Jo. Stejně jako to přesednutí z kola na motorku. Počkej, motorky ještě jsem schopen vzít na milost, ale co nejsem schopen vzít na milost, jsou elektrokola. A čekal jsem na to. Já jsem teďka objevil takovou věc, jmenuje se to Suron a je to elektrokolo bez šlapek. Takže je to vlastně jako elektromotorka. Ty krásu. Vypadá to úplně libově. Jo, to ono to vypadá právě. No. To bude pecké jako. Hele, to je na mě hrob. Takže elektrokolo pro manželky cyklistů, super, můžou jezdit spolu. Elektrokolo pro starý a nemocný lidi, super. Po rehabilitaci super, ale tím to prostě jakoby končí. Jo. Jsou prostě určitý zážitky, které ti zůstanou zapovězený, pokud prostě do nich tu energii nedáš. Nemůže hold každý vylézt prostě na 8000, nemůže hold každý jako dělat určitý věci, ani do toho ringu prostě. To samé je to prostě s tou cyklistikou. Nemáš na to, sorry, nedá se nic dělat. Dobrý, fajn, kup si motorku, není problém. Jo. Ale prostě ty kráso, jako už se dělají i elektrosilničky, to znamená, že lidi prostě lítají na silničkách, které vypadají úplně normálně jako ty ostatní, akorát, že tam mají motor, že? Takže ty jedeš, když si ty kráso, borec, jede pilu. No a on je na elektrokole, že? Ale zase, jako přesmyčkou jsme zpátky u toho nastavení té společnosti. Jo. Je to prostě lenost a pohodlnost, nic jiného. Hele, naše babičky jezdily na 20-kilových Ukrajinách, vepředu měli košík, kde měli husu, vzadu měli jetel, měli černý šaty a jeli z kostela prostě do krámu a pak jeli zpátky. Stěžoval si někdo na něco? Ne, nestěžoval. Jo. A i kdyby, tak to bylo k ničemu. Takže ta zase prostě boom elektrokol jako koresponduje s úpadkem prostě nějaký fyzický zdatnosti celé společnosti a hlavně s úpadkem jakoby vůle ze sebou něco dělat a pochopení, že každý zážitek znamená nějaký úsilí, že k tomu je prostě nějaká cesta a nějaký vztah. Jo. Každý by dneska chtěl sbírat prostě rychlý instantní zážitky, které jsou zadarmo. Šup, elektrokolo a vyjet na Glockner. Jo, jupi, jasně, je to hezký lidi, jako někdo může nabídnout, jasně, taky na to musím šlapat. Jasně, musíš, dobrý, no, tak jako, jo, ale tak si už teda můžeš teda vzít rovnou to kolo, ne? Nebo teda jako nechceš vůbec šlapat, tak si vem tu motorku, jo. To je takový hybrid, který jsem jakoby
úplně nepochopil, ale jako chápu to, že to přesně zapadá do toho nastavení té společnosti. Já jsem ještě loni byl na nějakým 4Bikes, na nějakým veletrhu a byly tam ze 3 pavilonů, už 2 byly pavilony elektrokol. No tak už vlastně letos nepůjdu, jo. To si radši zajedu do Milána a budu tam koukat na krásné stroje. No a my jsme v tom Miláne vlastně byli ještě jako 2 měsíce předtím nebo 3, než to vypuklo, no, na zápase. Hezky. No, s Blážou. No vlastně dvou těsně. No. A já jsem vlastně běžel na Maltě maraton a za 2 dny potom byla stopka, že jo. A to ještě ale na Maltě vyházeli ze startovní listiny všechny Italy, chujáky. No. Jakože bezpečnostní opatření. Jakože bezpečnostní opatření. No, by the way, ty si pamatuješ Míru Koktu určitě. Jo. Míra Kokta byl na půlroční cestě kolem světa. Aha. A přiletěl si z Izraele 2 dny nebo 3 dny předtím, než to taky stopli. Tomu to vyšlo úplně jako... Říkám, ale tato cestou smutá nikdy nepůjde a ty jsi to zvládnul, no. To je super. Super, no tak to je přesně ono, no. To je krásný. No, já se můžu vymluvit, já jsem si říkal, že na té Maltě, na tom maratonu jsem měl strašně vysoký tepy, jako, ale ultra vysoký tepy. Jo, takže já jsem možná už koronavirus měl. Během maratonu. No, jasně. Já jako sranda, jo, můžu se na to vymlouvat, ale asi byla špatná to aklimatizace nebo něco, tam bylo docela teplo. Úplně mi to asi nesedlo, nicméně jako dobrý, no, tak ne všechny závody sednou, že? Tak to je. Byl to 16. tak nějaký z těch 16 asi nebyl úplně jako top, to je jasný. Jo, je to progres, ale pořád se zlepšuju, takže o to sice pomalu, ale prostě zlepšuju, no. To je dobrý, no. Jako jak je tam progres, tak samozřejmě i se ti prostě líp vydělá. Hlavně chápeš ty věci, začneš je chápat v souvislostech. A třeba v té cyklistice i platí, že prostě nezačneš jako jezdit líp, dokud nebudeš mít natočený určitý prostě určitý kórum, že se musíš naučit točit nohama, že to není úplně jednoduchý, jo, šlapat okolo, jo, teď kdy, co, jak, jo. A to je jako jak s tím boxováním, taky prostě než můžeš začít něco vymýšlet, tak si musíš naučit aspoň nějaký základ. Je to o nějaký ekonomice pohybu, že čím díl tu věc děláš, tak ti se ti ta ekonomika prostě zlepšuje. To samý prostě, jo, když někoho vidíš, jak stačí ti 5 vteřin se podívat na někoho, jak stínuje a už asi víš tak nějak, co bude, jo. I když někdy je to jako obrovský překvapení kolikrát. Jo, ale vidíš, že když je někdo prostě uvolněný, vyházený, tak jako, že to asi už jako bude. No. To samý třeba, já vidím, jezdí lidi na kole a řeknu si, aha, no tak to je jasný, ten člověk umí jezdit na kole. Jo. Teď jsem byl na nějakém filmu, kde nějaký herec hrál cyklistů a... Bylo to rozpoznat. Bylo to strašně poznat, jo, že šlapal tak, jak by prostě někdy žádný cyklista nešlapal. Ale tak není to jeho chyba, že jo. Jasně. No, až přijde nový nábor, jak se rozběhněte okolo tělocvičny a hned vidíš, kdo dělal atletiku, kdo aspoň hrál fotbal nebo něco, prostě to je hned vidět. No, to jo. Půlka lidí ti taky spadne na zem třeba přitom, nebo aspoň někdo. Jo, no. Tohle já řeším hodně jako u tréninku dětí, jo, kdy opravdu vidíš, že spousta těch dětí nemá vůbec jako žádný, ani základní jako pohybový návyky. Jo. Navíc zjistí, že jim třeba zakazují ve škole dělat kotoul, jo, a takovéhle věci, protože pozor, je to nebezpečný. Nebo na šplhadlech máš veprostřed značky a smí se šplhat jenom do půlky, protože nahoře už je to nebezpečný. Jo. Takže ono to zase má dvě strany, jo. Když se na to podíváš z pohledu jakoby toho dělocvikáře, který tam má tu zodpovědnost. V té dnešní době, jo, kdy prostě dítě přijde se škrábancem a... Máš skoro žalbu na krku. A hned matky tyjo, mávají plamenými meči, jo, některý samozřejmě ne všechny, ale když se před 20 lety někomu něco stalo na tréninku, no, tak to byla samozřejmě jeho chyba, protože jako je kopyto a dával pozor, aby se to doma nikdo nedozvěděl, aby se ještě nemusel poslouchat, jako, že to, jo. Jo, dneska je samozřejmě jinak, ale myslím si, že tohle jakoby není cesta, jako, jak ty děti zlepšit, jakoby spíš naopak. Protože oni pak na tu realitu stejně toho jako života nebo toho sportu narazí a o to ten jako náraz je prostě tvrdší. No, děti jsou gumoví, těm se fakt stává těch úrazů mnohem méně prostě a čím dřív se to naučí, tím se nás tím projdou. Já to kolikrát říkám těm rodičům, jo, přijdou rodiče a říkám, no a kdy bude mít chlapec zápas? Já říkám, no to nebude, když ještě nic neumí. Nejdřív se musí naučit chodit. Pak se musí naučit stát, pak se musí naučit dělat základní, jo, takže prostě já třeba s těma jedu půl roku gymnastiku, atletiku, základní věci. A pak přijde tatínek, který váží 300 kilo, kdy už bude zápasit, kdy už bude boxovat, buďte na něj tvrdej. A já řeknu, jo, tvrdý, jo, a jste taky na sebe takhle tvrdý, jo. Takže kolikrát vidíš, že zatím jsou nenaplněný různý jakoby ambice jako to je vůbec příběh těch rodičů, jako rodiče, a to který... je na mě hrob. Ano. No.
To je jako špatný. Jo. To občas není vůbec randa. No. Někdy opravdu je to na pohovor, že si s těma lidma musíš prostě sednout. Nebo přijdou děti, které mají prostě brutální jako nadváhu, jo, v 8, v 10 letech, ale fakt brutální. Pak přijdou jejich rodiče, no a samozřejmě víš, proč tu nadváhu mají. No, tak jim zkusíš dát nějakou zpětnou vazbu, ale oni samozřejmě se začnou kroutit, protože to cítí jako osobní útok, jo. Ale prostě ty jenom konstatuješ stav, že jejich dítě má to jako brutální nadváhu a samozřejmě jí má díky tomu, že oni mají špatný stravovací návyky a oni tu nadváhu mají taky. Jo. No a teď mají jako dvě možnosti, buď se k tomu nějak postavit, anebo z toho utéct. No. Tak většinou z toho utečou. No. No takhle, tak se točí svět, no. Prostě... No věci, co za něco stojí, nejsou snadný. Nejsou snadný. Je, no. U těch dětí je to škoda, protože tam kolikrát stačí fakt jako malý zásah, ty děti jsou kolikrát šikovní. Jo, a já říkám, helejte, ten chlapec, teď on se to láme prostě v 8, v 10 letech, jestliže má 5 kilo nadváhy nebo 7, a není schopný udělat základní cviky, které všichni dělají. A přitom jako je šikovný, ale ta váha ho strašně limituje prostě. Tak teď se rozděluje, do které jako části toho spektra pak u těch dětí bude patřit. Jestli mezi ty vítěze, anebo mezi ty poražený. Kdyby aspoň udělal ten zlatý střed, jo, aby jakoby tím složitým pak obdobím toho dospívání mohl nějak jakoby rozumně proplout. Ale jakmile se jednou postaví do řady s lůzrama, tak se hrozně špatně jako přebíhá na druhou stranu. Nehledě na to, že u těch mladých lidí kolikrát jako už nevidím tolik takového toho entuziasmu prostě ty věci dělat, změnit je, překlopit je, udělat to prostě, urvat to, jo. Moc ne, jako. Není kdo by jim to prostě říkal. A ty jako trenér, to je prostě málo, jo, když jim to říkáš jednou, dvakrát, třikrát, teď, jo. Tak, jo. Musí chtít sami, to je nejlepší. Ten tlak na ten úspěch prostě se trošku jakoby vytratil. Jo? Ono to jako asi souvisí s tím, že těch možností, kterých dneska jako ty lidi můžou dělat, je strašně moc. Takže já to nechci jakoby nějak jako pejorativně soudit, protože kdybychom ty možnosti měli my, kdo ví, jak bychom s tím naložili. Jo? Takže já jsem nikdy neseděl u počítačových her, prostě jako nikdy, radši jsem prostě byl venku, nebo jsem hrál volejbal, nebo tuto, tamto. Jo. Dneska ty možnosti jsou prostě obrovský, včetně cestování, jo, včetně tuto, těch kroužků je mraky, jo, ty děti prostě jdou po povrchu, prostě, no a tady to se mi chvilku líbí, tady zůstanu, pak tohle, to, tamto. Teď samozřejmě rodiče mega zaměstnaný, že jo, to znamená, jako je to složitý, no, je to složitý. Proto to v těch chudších zemích je tak jednoduchý, nebo jednodušší v tom, že prostě ty věci jsou jako trošku takový nalajnovanější, čitelnější, dobrý, tak tam jsou tři kroužky, tak si z těch tří vybereme jeden a tomu se teda budeme věnovat. Když jsem si to vybral, budu to dělat. Jo. Jo. To já kolikrát říkám lidem, hele, já jako od tebe jako skoro nic nepotřebuju. Jenom prosím tě, dělej, co ti říkám, věř tomu jakoby našemu společnému projektu, dělej to, jak nejlíp umíš a výsledek prostě se dostaví. Jo. Ale prostě nemůže to nikdo dělat za tebe. Až pak přelezeš ty lana, tak tam budeš ty, jo, budeš tam sám. Ten sport se dělá týmově, ano, jsme tým, děláme to v týmu, ale nakonec prostě tam budeš sám a budeš si to muset vybojovat, jo. Budeš mít jenom prostě, jenom můj hlas uslyšíš na drátě, ale je to na tobě. A to kolikrát podle mě si ty lidi neúplně uvědomujou, jo. A říkám, až tam vstoupíš do toho ringu, tak uvidíš za sebou všechnu tu práci, kterou si buď udělal, anebo kterou si neudělal. Tu, co si udělal, tak ti dá sílu a jistotu a tu, co si neudělal, tak ti vezme vítr z plachet. A tam se pak láme chleba. Jo? Na drobných jakoby věcech. Když jsi měl udělat 20 kliků, tak jsi udělal 20 a nejenom 15, když se trenér otočil zády. Když jsi měl tohleto odběhnout, jestli si to odběhnul. A když jsi to měl odběhnout rychle, jestli jsi to odběhnul rychle. A tam se kolikrát zlomí jakoby ta výhra v prohru třeba. Takže je to prostě o těch detailech. I na té nejnižší úrovni. Prostě každý ty cíle má jiný. Ale prostě když jednou vyhraješ ten svůj zápas, tak už ti to nikdo nikdy nevezme. Ať je to na jakýkoliv úrovni. A myslím si, že to je věc, která tě bude prostě celý život jako formovat a bude celý život prostě s tebou. Jo. Se mnou to je prostě všude, kamkoliv přijdu. Akorát, že nedržím ruce v pěst a mám na sobě triko s kolem. To říkám všem lidem, že ten jeden zápas za život si myslím, že je prostě strašně dobrý, protože tomu dáš strašně moc, aby se to vůbec jako stalo. Jo. Pak proběhne ten zápas, jo. A je vlastně jedno, jestli vyhraje nebo prohraje, ale zkusil to. Našel tu odvahu, prostě dal tomu tu práci a stalo se to. Hlavně pak už můžeš spolu mluvit jako rovný s rovným a jakoby tvoje komunikace k trenér svěřenec je na úplně jiný úrovni. Protože on už se nedomnívá, on už ví. O čem mluvíš, už ví. To znamená,
jo, je to dobrý a je to cenný. Myslím, že to ty lidi hodně jakoby sklidní a že to je to přivede k nějaký takový jako pokoře, protože už to jako mají za sebou. Naplně je to takovou jako klidnou silou. No, je to prostě, je to super, no. Je to, já jako jsem v životě zkusil lecos, jo, skály, padáky, tuto, tamto. A furt jako ten zápas, jako to je opravdu zážitek, který musím jako málo co vyrovnat. Když to má prostě ty správný prostě propriety, jo. Když je to odproštěný od nějaký jako negativity a agresivity, která jako já moc nemám rád. Když je to fakt jako čistý ten boj a je úplně jedno, jako jak to dopadne, dal jsi tam všechno, co jsi tam dát měl, i třeba děláš to, co jsi dělat měl, jo? A je úplně jedno, jestli to jako stačí nebo nestačí a něco z toho vyleze. No. A to něco, co z toho vyleze, ty si takhle vezmeš a takhle si s tím sedneš a jsi strašně spokojený. No a pak samozřejmě, když z toho vypadne i nějaká placka, kterou si někam pověsíš a můžeš ji třeba ukázat synovi, tak to je jako fajn. Rozhodně. Asi děkuju za výborný povídání, Jenda. Máme za sebou něco přes hodinku. Hele, no tak jak to ulítlo. Krásný. Tak já děkuju, Jenda, za pozvání. Yes, bylo to fajn. Díky.